Protože vypuklo tak hezké počasí, že jsou všichni hrdinové, kdo jsou tady a nesedí tamhle na kampě v parku u jednoho pivka nebo něco takového. Myslím, že to bylo výtečnější, nebo se nevozí někde na kole, přesně tak. A když začnu dnešní besedu, tak bych řekl jenom takových pár drobností. Jednak bych rád pozval na besedu příští, která se bude konat, a to říkám pozor, výjimečně ve středu, protože v úterý nám povstali nějaký ty, někde v tom Chicagu nebo něco, a slavíme státní svátek, takže ve středu 2. května bude beseda k ochraně zemědělského půdního fondu. Takže zvláště tady v okolí Prahy velmi aktuální beseda. V minulém měsíci proběhlo za spolupořádání STUŠ docela velká konference k konferenci, která proběhne na konci června v Rio de Janeiro, konference, připomínám, konference OSN k udržitelnému rozvoji celosvětová, kde budou většina jaksi hlav států, kromě tedy hlav našich, naší nejdůležitější hlavu, tam bude pan ministr Chalupa, vyšší zastoupení tam mít nebudeme. Ale konference byla hodně navštívená a jaksi po té konferenci by měl pokračovat ještě další proces připomínek, které stále prostě konference v Rio, na rozdíl od představ některých našich politiků, je konference, která, na kterou mají vliv nejenom ty politici, ale také všechny ty zájmové skupiny. Major groups, jak je to v angličtině nazýváno. Takže tato diskuze dále probíhá, snažíme se to v rámci STUŽE i v rámci Karlovy univerzity moderovat a už jsou nějaké příspěvky k tomu a během několika následujících dní se nejít teďka, já tady nebudu příliš takhle, nejsem schopný prezentovat některé ty otázky a tak, když udělejte to, že se podíváte na web STUŽE a na web STUŽE vás navedeme na ty správné stránky, kde ty věci najdete. Takže to je tak asi všechno k tomu, co se má dít v nejbližší době. A rád bych zahájil besedu, jejíž teda název jsem někdy vymyslel v nějakém záchvatu, že se jmenuje nejen Praha cyklistická a dnešní beseda by se měla týkat cyklistiky, a to především cyklistiky jako formy dopravy. Ne tolik jako cyklistiky jako sportu, závodního sportu, a ani moc ne cyklistiky jako oddechové rekreace, ale cyklistiky jako formy dopravy, která snižuje dopravní zátěž ve městě a jejich problémů a jejich výhledů do budoucna. Chtěl jsem tady po členy panelu, které jsem pozval, aby se pokusili ze svého hlediska trochu shrnout to, co se jaksi v cyklistické dopravě změnilo za posledních 5 let a jak vidí jaksi své vize, co by se mělo změnit, co by chtěli, aby se změnilo, a co by se tu mělo udělat za, tak řekněme, těch dalších 5 let. Před těmi 5 lety jsme tady tu besedu pořádali právě na tohleto téma, někdy v této době. Byly tady někdy asi dokonce takhle z publika potom 2 vášnivá vystoupení, které řekli cyklisti, ve městě to je totální blbost, jako to vždycky zpomaluje, když jedu autem, tak se mě tam pletou a podobně. Jako. Myslím si, že když vidíme jaksi nárůsty na těch počítačích, co jsou v Praze, a to tady zajisté odborníci nám řeknou, tak ten nárůst té cyklistické dopravy v Praze je docela vysoký, ale přesto si myslím, že tady ještě toho chybí hodně a hodně. Shodou okolností tedy teďka pracuju tak, že do té práce skoro každý den jezdím po krásné cyklostezce, která byla vytvořena podél Evropské ulice. Bohužel se staví metro, takže každým dnem mě čeká některé dobrodružství, kde někde mám nosit kolo nad hlavou, jezdit mezi autobusama, jezdit v protisměru někde a podobně, ale to zase také zajisté uslyšíme. Ještě než uvedu moderátory, ještě jsem chtěl říct jednu takovou zkušenost,
taky takhle na těch kolech občas právě dovolenou a beru občas nějaké mladé lidi. Takže v minulém roce jsme shodou okolností to byly skoro samá děvčata ve věku asi od 11 do 17 let jsme projeli takhle 1000 kilometrů kolem Rýna a kolem Dunaje. Projeli jsme několik velkých měst, například taky Bazilej. A vlastně za celou dobu jsme tam neměli problémy jaksi s automobilisty. Nebo ty problémy jsme měli, protože když jsme někdy s touhletou partou těch 15 lidí chtěli křižovat silnici, tak jako ještě jak jsou ty holky ukecaný, tak já vždycky musel zastavit kus předem, aby jsme tam pak přijeli opravdu ve skupině, protože ty auta tam většinou zastavili už jako když už se blížíte 50 metrů předtím. Jo, a než se naše děvčata usnesli, tak bychom tam udělali dopravní zácpu. Pak jsme jeli odsaď z nádraží tady domů do Dejvic a hned tamhle nahoře na Špejchaře nás jako tramvaj honila tam, kde prostě ty holky vůbec neměly kudy jet, protože to tam bylo rozkopaný v neděle ráno. Tak nás hned se zvoněním tramvají, která má 15 přes výhybky, tak honila 30, jako, aby nám ukázala. Jo? Takže třeba v té Bazileji tam prostě všude vás ta tramvaj pustí, když vůbec nemáte přednost. Jo? Takže není to taky jenom o technických, to je jenom taková zkušenost, není to jenom o technických opatřeních. Ale já už dál nebudu tady uzurpovat slovo a představím panelisty, když tomu budu mít takhle, tak první je inženýrka, já radši teď to nebudu říkat, protože bych nějaký zapomněl, Hana Bruhová-Fontýnová, ekonomka, socioložka a prostě člověk, který se vědecky zabývá mimo jiné alternativními způsoby dopravy. Tak další je pan inženýr Cach. Tak jsem to přeskočil obráceně. Pan Petr Jurgus, zastupitel městské části Praha 8, člen strany Zelených. Tak teďka pan inženýr architekt Cach, dopravní urbanista zabývající se cyklistikou. Bratislav Filler, myslím, že titul je předseda nebo člen sdružení Automat. Člen, dobře, takže člen sdružení Automat. A poslední je Petr Dlouhý, také člen sdružení Automat a vášnivý mapař. Tak. Takže jestli nemáte nějaké pořadí, tak možná bychom mohli takhle, jak tady sedíme, to vzít. Jestli na tím jsi připravený. Chceš? Takže malá technická přestávka a půjdeme na to. Sice byla na programu až třetí, ale když tak o tom přemýšlím, tak možná není špatné, že začnu, protože moje přednáška bude trošku víc teoretičtější. Bude o Praze a zároveň o jiných městech, nesoustředím se jenom na Prahu. Myslím si, že jsou tady lepší odborníci, kteří podmínky pro cyklistiku Praze znají lépe, tak já si dovolím vám tady spíš prezentovat mezinárodní výzkumný projekt, který se zabývá cyklistikou a mimo jiné bude aplikován i v Praze.
Takže je to z pozice toho, že bych ráda nabídla pražským politikům možnost využít tady toho projektu pro dejme tomu rozhodování o tom, jaké nástroje nejlépe zvolit pro to, aby se vytvořily nejlepší podmínky pro cyklistiku v Praze, aby se tady cyklistika mohla více rozvíjet. Někde se to seklo. Takže já bych vám na úvod představila hodně zmíněný projekt TAPAS, jaké jsou první výstupy tady z toho projektu a dále bych ráda diskutovala, jaké jsou vlastně faktory, které ovlivňují cyklistiku, proč lidé jezdí, jaké jsou podmínky pro to, aby lidé mohli jezdit a asi takový ten nejdůležitější nástroj, a to je cyklistická infrastruktura, jakou hraje roli v rozvoji cyklistiky ve městě. Projekt TAPAS je mezinárodní výzkumný projekt, který si vlastně klade za cíl popsat, jaké dopady přináší různé politické nástroje pro podporu cyklistiky, chůze, tedy aktivní dopravy ve městech. Především nás zajímá dopad cyklistiky a chůze na zdraví a na klimatickou změnu. Proč vlastně tady ten projekt TAPAS vznikl? Je to z toho důvodu, že chce reagovat na různé negativní trendy, které se v společnosti objevují. Řada z nich bude zmíněna, já bych tady se zaměřila především na ty zdravotní aspekty. Jedním z nich je globální epidemie obezity. V současné době epidemiologové opravdu používají slovo epidemie, protože problém s nadváhou a především s obezitou významně roste. Sama obezita sama o sobě není až tak nebezpečná, ale přispívá v řadě nemocí, především srdeční diabetes, ale i třeba k některým typům rakovin. A třeba ve vyspělých zemích přispívá více jak 8% úmrtí. Z analýz, které se objevily, se ukazuje, že nejproblematičtější regiony je právě střední a východní Evropa a jižní Evropa. Česká republika patří mezi oblasti, které trpí zvýšeným výskytem obezity. Třeba zajímavý článek německých autorů, který zhrnoval situaci v evropských zemích, co se týče obezity, ukázal, že mimo jiné Česká republika má zhruba 30% mužské populace a 32% ženské populace, jejíž BM index je větší než 30, což už je opravdu obezita. Tady je mapka, která mapuje situaci mezi mužskou populací. Další takový faktor, který je problematický, kterému se chceme věnovat, tak je problematika znečištění ovzduší z dopravy. Doprava v celé České republice významně přispívá ke znečištění, ale když se podíváme na městské, na urbání oblasti, tak ten vliv je často dominantní. Ve městech doprava přispívá až 90% emisí pevných částic, dále emisí oxidu uhlíku zhruba nějakých 60-70%. Tady ty, které jsou uvedeny, jsou celý průměr pro celou Českou republiku, to znamená, tam jsou zahrnuty i oblasti rurální venkovské. Co se týče příspěvku skleníkových plynů, tak doprava přispívá zhruba čtvrtinou všech skleníkových plynů. Co je ale závažné, je to, že doprava je právě tomu jediný sektor, který se velmi obtížně reguluje a je to vlastně jediný sektor, který se nedaří ovlivnit a emise z dopravy neustále rostou. Rostou vlastně rychleji než z jiných sektorů, z jiných oblastí lidské činnosti.
Samozřejmě s dopravou souvisí řada dalších problémů, řadu z nich chceme v našich analýzách zahrnout. Tady spoluřečníci určitě mnohé z nich zmíní. Jsou to dopravní nehody. Těm dopravním nehodám bych možná uvedla, že v Praze ten trend, pokud se podíváme na počty smrtelně zraněných osob, tak klesá. Stejně tak klesá i počet všech hlášených nehod. Tady ten graf je trošku opačný, vlastně začíná ze současnosti, pokračuje do minulosti, takže vypadá rostoucí, ale ten trend je opravdu klesající. Každopádně, co se týče cyklistiky, ukazuje se na zkušenostech z ostatních měst, že s rozvojem cyklistiky nehodovost cyklistů klesá. Je to zřejmě způsobeno řadou faktorů, především tím, že automobilisté si začínají a cyklisty více zvykat, jsou citlivější, vnímavější k jejich pohybu, ale tady takto ty počty nehod klesají do určité úrovně hustoty cyklistické dopravy. Mnohá cyklistická města zjistila, že od určitého objemu cyklistů naopak nehodovost začíná zase růst a je to vlastně způsobeno velkým provozem na cyklistických komunikacích. Samozřejmě nehody mezi cyklisty jsou daleko méně závažné, než když dojde ke střetu například cyklisty a auto. Takže dopravní nehody je určitě další aspekt, který má výrazný dopad na zdraví a který nás v našich studiích zajímá. Dále je to hluk z dopravy, jsou to dopravní kongesce, zábor městského prostoru, dopravou, kriminalita a další. Vlastně náš projekt vychází z předpokladu, že právě podpora aktivní dopravy, tedy cyklistiky a chůze, je nejjednodušším a nejrychlejším nástrojem, jak řešit, přispívat k řešení problémů, které jsem teď zmínila. Města v městské oblasti obecně jsou pro cyklistiku velmi hodné, především co se týče ke vzdálenostem. V Evropě Eurostat uvádí, že zhruba třetina všech jízd autem, které jsou vykonány autem, je kratší než 3 km. Tudíž vzdálenost, která je lehce uskutečnitelná pěšky nebo na kole. Z dat, které jsme získali od UDI, teď už ty technické zprávy komunikací, z výzkumu, který byl proveden v listopadu 2005, se dá lehce zjistit, že vnitroměstských cest po Praze, tedy z bodu A do bodu B, které oba se nachází na území městské Prahy, tak je zhruba 40% cest autem kratších než 3 km. Takže ten potenciál, případně tedy na přesun na jiný dopravní prostředek, je poměrně velký. Pro zajímavost jsem tady uvedla i z těchto dat spočítané průměrné délky cest. Průměrná délka cesty na kole po Praze je necelých 6 km, takže je vidět, že ta průměrná délka, kterou cyklisti v Praze vykonají, je zhruba dvojnásobná než o nich 3 km, o kterých jsem teď mluvila. Další údaj, 50% všech cest je tedy konaných autem, je kratších než 5 km. Konkrétní údaj pro Prahu z roku 2005 jsme spočítali, že tady těchto cest, které jsou konané na území Prahy, je necelých 60% kratších než 5 km. Zase těch 5 km je zhruba průměrná délka jedné cesty, kterou vykoná cyklista v Praze, takže poměrně, co se týče vzdálenosti, snadno nahraditelná kolem.
V našem projektu vlastně jeden z takových úkolů samozřejmě je rešerše literatury a vůbec vytipování, jaké jsou hlavní faktory, které ovlivňují cyklistiku. Kdo a jak a za jakých podmínek jezdí na kole. Těch studií a příspěvků je obrovská řada, jsme jich takových adekvátních. Pro náš projekt vytipovali více než stovku. Já bych si teď dovolila zhrnout takové ty nejzajímavější a nejčastěji zmiňované, nejčastěji opakované závěry. Jedním tedy z těch hlavních faktorů, které ovlivňují objem cyklistiky, tak jsou nepřekvapivě fyzické aspekty. Konkrétně členitost terénu, nepřekvapivě města, která jsou kopcovatější, mají menší podíl cyklistické dopravy, v tomto má Praha handicap. S dalším faktorem je třeba velikost města. Větší města obvykle mají menší podíl cyklistické dopravy než města menší. Takže opět Praha má trošku handicap. Dalším aspektem, který ovlivňuje cyklistiku, jsou demografické faktory. Ve většině studií se ukázalo, že významným faktorem je věk. Obecně mladší osoby častěji jezdí na kole než osoby starší, dále pohlaví, muži častěji jezdí na kole než ženy. Vzdělání, tady toto je velmi zajímavé, protože se vzdělání liší geograficky. V Americe osoby, které jsou méně vzdělané, častěji jezdí na kole, tedy osoby s vyšším vzděláním jezdí na kole méně. Naopak, v Evropě se ukazuje, že osoby s vyšším vzděláním jezdí na kole častěji. Je to velmi zajímavé. Narazila jsem na studii, která se věnovala i aspektu etnické příslušnosti, konkrétně tady srovnávala dopravní chování mezi původním obyvatelstvem, tím domácím, tady tato studie z Holandska, či mezi rodilými Holanďany a potom emigranty z různých oblastí a ukázalo se, že emigranti jezdí na kole méně než místní holandské obyvatelstvo. Velmi významným faktorem se ukazuje být obecné nějaké klima a postoj k jednotlivým druhům dopravy, postoj k cyklistice. Takže osoby, které vlastně jezdí na kole rádi, které deklarují, že je to baví, je to zdravé, samozřejmě nepřekvapivě jezdí na kole víc. Stejně tak osoby, které mají větší ekologické povědomí, uvědomují si environmentální souvislosti svého chování, preferují kolo. Důležitým faktorem se ukazuje obecně nějaká společenská atmosféra. To, jestli konkrétní osoba vidí, že na tom kole jezdí kamarádi, sousedé, přátelé, kolegové. Zase, pokud ti, kteří mají ve svém okolí osoby jezdící na kole, zase spíš na tom kole jezdí. Důležitým aspektem je také bezpečnost. To především vnímaná bezpečnost. To, jak každý konkrétní člověk tu bezpečnost vnímá, která často nemusí odpovídat té skutečné bezpečnosti, ale velmi často vlastně je s ní v souladu, že se prostě ví, že je někde velký počet nehod, lidé se začnou cítit, nebo necítí se bezpečně, kolo používají méně. Takže bezpečnost je taky velmi významným faktorem. A pak je to samozřejmě vlastnictví různých dopravních prostředků. Ukazuje se, že ti, kteří vlastní automobil, méně často jezdí na kole. A podobně ti, co mají kolo, zase častěji jezdí na kole. Čeho bych se ráda zastavila, tak je dopravní politika, to je, jak vlastně město ovlivňuje podmínky a situaci pro různé druhy dopravy.
politiky, které směřují ke snižování objemu automobilové dopravy, obecně přispívají k nárůstu cyklistiky. Takže ty nástroje, ty možnosti jsou různé. Je to zavádění placeného parkování, omezení vjezdu určitých vozidel, všech vozidel z environmentální zóny, spoplatnění vozidel a podobně. Toto všechno přispívá vlastně nepřímo k nárůstu cyklistické dopravy. A řekla bych, že největší část, velká část studií je věnována existenci cyklistické infrastruktury a její dopadu na cyklistiku. Většinou ukazuje se, opět nepřekvapivě, že existence cyklistické infrastruktury je podmínkou pro, nebo přispívá k většímu objemu cyklistiky. Ale tady je zajímavé to podívat se blíže na různé typy cyklistické infrastruktury. Můžeme rozlišit jiný rozdíl nebo jiný přístup cyklostezkám a cyklopruhům. Například co se týče cyklostezek, tak cyklostezky jsou obecně preferovány méně zkušenými cyklisty, ženami, rodiny s dětmi, na rozdíl od cyklopruhů, které jsou častěji preferované cyklisty zkušenými. Takže když se rozhodujeme o tom, jakou cyklistickou infrastrukturu vystavět, určitě je důležité se zamyslet i nad tím, jaký typ infrastruktury je vnímán, jak je vnímán různými skupinami osob. A pokud tedy chceme přilákat i ty méně zdatné cyklisty, slouží k tomu, nejlepší jsou k tomu právě cyklostezky. Já jsem teď z okolností ještě před několika dny narazila na internetové diskuzi mezi urbanisty právě na to, jestli jsou lepší cyklostezky, cyklopruhy a jeden holandský dopravní specialista tam psal, že v Holandsku v současné době staví už jenom cyklostezky, že cyklopruhy se nestaví tady z těchto důvodů, ale nemám tady tohle ověřeno. Já jsem tedy říkala, že tady ten projekt TAPAS se zaměřuje na problematiku dopady na zdraví a klimatickou změnu aktivní dopravy. Vznikne vlastně model, který je založen na relativních rizicích a budeme pomocí toho modelu schopni srovnávat dopady různých scénářů, tedy různých politik právě na zdraví a klimatickou změnu. Ten model se bude aplikovat v šesti, bude kalibrován na šest evropských měst, kde vlastně sídlí jednotliví partneři projektu. Je to Barcelona, Paříž, Basilej, Varšava, Kodáň a Praha. Já bych možná teď jenom velmi stručně prošla tady ty jednotlivá místa. Zkusím, abych nebylo příliš dlouhé, opravdu ve stručnosti zmínit, co kdo z jednotlivých partnerů dělá. Hlavně bych se zaměřila tady na ta místa, že všech těch dalších pět měst může být pro Prahu svým způsobem inspirativní, ukázat, jaké jsou tam hlavní trendy v cyklistice, jaké nástroje se vlastně chystáme pro tato města modelovat. Koordinátorem projektu je Environmentální výzkumné centrum CREAU pod Barcelonskou univerzitou a ten vlastně zodpovídá za tvorbu celého konceptuálního modelu. Co se týče Barcelony samotné, jo, ještě bych možná zmínila, že právě tenhle ten partner se zaměřuje na zkoumání dopravy emisí na zdraví. Mají vytvořenou skupinu dobrovolníků, u kterých monitorují
nějaké zdravotní ukazatele s ohledem na to, jaké byly vystaveny znečištění při jaké fyzické zátěži. A jeden Barcelona, která je město spíše necyklistické, kde velmi dlouho ten podíl cyklistiky byl zhruba 0,5%, pro nás může být inspirativní tím, že velmi obrátila v tomto směru, velmi změnila postoj cyklistice a začíná cyklistiku poměrně razantně podporovat. Jednak výstavbou cyklistické infrastruktury a jednak zavedením systému sdílení městských kol. To se jmenuje Vising, tady vlastně na tom obrázku vidíte jedno ze stanovišť tady těch městských kol. Ten princip spočívá v tom, že jsou po městě rozmístěny stojany na kola, na městská kola, která jsou stejná, která jsou vlastně designovaná tak, aby byla nepřehlednutelná, aby vlastně nesváděla k nějaké krádeži nebo k ničení, aby byla jednoduchá, už se poškozovala. A kdo sám nemá kolo, může si velmi lehce prakticky za velmi nízký poplatek kolo vypůjčit a na jiném bodu zase vrátit. Podobný systém sdílení kol má i Kodaň, další z partnerů. Tady jsem chtěla zjistit, Kodaň samozřejmě je město cyklistické, ale i přesto probíhají jak kampaně ve městě, tak celonárodní kampaně na podporu cyklistiky, například národní kampaně Zdíme na kole do práce, která je velmi, velmi populární. Další z partnerů, sídící v Paříži, budou modelovat dopad systému VLIP, což je podobný systém jako Vising v Barceloně, tedy systém městských kol. V Paříži vlastně dosáhli toho, že tady tento systém je aspoň podle mé znalosti největší na světě. Je tam zapojeno toho zhruba 20 000 kol a denně tady na těch kolech se vykoná kolem 110 000 jízd. Jinak Paříž investovala velké prostředky během nějakých 7-8 let do cyklistické infrastruktury, včetně parkovací infrastruktury, a má velké plány například na podporu elektrických kol. Bazileje už byla zmíněna. Bazileje ještě specifická tím, že tam 44% domácností vůbec nevlastní auto, což je rarita i pro celé Švýcarsko. Opět Bazileji došlo mezi lety 1989 a 2004 k obrovským investicím do cyklistické dopravy a podobný program se rozbíhá teď v této době. Tak, posledním z partnerů je Varšava. Varšava je necyklistická, ale i tam se začíná cyklistická infrastruktura rozvíjet. Tak, jenom první výsledky, už opravdu velmi stručně. Ukazuje se velmi silná závislost mezi délkou cyklistické infrastruktury a podílem cyklistické dopravy. Není známa kauzalita, zda je to, co je příčina, co je důsledek, ale tento vztah je. Otázka je, odkud vlastně se berou ti potenciální cyklisté. V našem projektu jsme dělali ekonometrickou analýzu a zjistili jsme na datech z 30 evropských měst, že takovým hlavním konkurenčním dopravním modem je hromadná doprava. Ve městech, kde je větší rozsah cyklistické infrastruktury, klesá podíl hromadné dopravy, naopak narůstá podíl cyklistické dopravy. Co se týče objemu automobilové dopravy, ten je konstantní bez ohledu na to, jaká je rozsáhlá síť cyklostezek. Je to velmi zajímavé, protože na datech, která máme z Prahy, která byla tady pozbírána v roce 1995 a 2005, se ukazuje něco opačného.
vypadá to, že v Praze naopak ten potenciál přechodu na kolo představují automobilisté, respektive osoby, ať už řidiči nebo spolucestující z aut. Je to hodně zajímavé, určitě to je námět na další výzkum, určitě se tady k tomu budeme dál věnovat. Je to zřejmě způsobeno i určitými podobnými vlastnostmi, které vykazují automobilisté a cyklisté v Praze, ale podobné výsledky máme i například z výzkumu v Plzni. Obvykle jsou to osoby, které se nechtějí, že to řeknu škaredě, mačkat s ostatními v dopravním prostředku. Jsou to poměrně individualisté, kteří preferují být hodně nezávislí, flexibilní. Takže automobilisté mají tu alternativu kolo, ne hromadnou dopravu. Naopak. Jinak ukazuje se, že nejvýznamnějším přínosem cyklistické dopravy je její dopad na zdraví v důsledku pravidelné fyzické aktivity, že snížení nemocnosti a úmrtnosti. A ukazuje se, že tento efekt je daleko větší než případné dopady zvýšené respirace škodlivě v důsledku pohybu v nějakém znečištěném prostředí podél liniových komunikací. A kdo bude vždy benefitovat z toho, když bude méně motorové dopravy, když bude více cyklistické, tak je obecní veřejnost z nižších emisí a dalších. Takže ten dominantní benefit, dominantní pozitivní efekt z cyklistiky je jednoznačně zlepšení zdraví, respektive snížení rizika onemocnění a úmrtnosti na kardiovaskulární respiratorní choroby. Takže co dál nás čeká, my bychom velmi rádi vytvořili už konečný seznam scénářů pro Prahu, který bychom chtěli modelovat a srovnat, vlastně zjistit, kde je ten největší potenciál, jak cyklistiku podpořit, který z těch scénářů, který z těch nástrojů by přinesl největší zlepšení. A tady jsem jenom chtěla zmínit poslední slide, že podobné aktivity, podobný projekt vyvíjí například Světová zdravotnická organizace, která před zhruba 4 lety podpořila projekt HEAT, kde vznikl nástroj zvlášť pro kluzy i cyklistiku, který vlastně, nebo je to model, který jednoduše spočítá přínosy určitého opatření nebo nárůstu počtu cyklistů nebo chodců v peněžních jednotkách. Tady tento model je jednoduše k stažení na internetových stránkách, je Excelový, a stačí do něj zadat některé základní proměny, jako je počet nových cyklistů, počet nových chodců a některých dalších specifikací. A vypadne vám z toho číslo v korunách, v eurech, kolik vlastně tady toto mělo přínos z pohledu dopadů na zdraví, protože i ty dopady na zdraví se dají kvantifikovat a vyjádřit v peněžních jednotkách. Takže já vám děkuji za pozornost a trpělivost a těším se na případné dotazy. Já děkuji Ance Druhové za představení teoretické studie a když vezmu tak si panelisty taky, jak jsou v pořadí, tak další je zastupitel městské části. V Praze je to docela roztříštěné, takže prostě je určitá podpora a cyklistiky a prostě pracuje se na magistrátě a pak jsou městské části. A ty z mých zkušeností se s nima vychází velmi různě. Například, jak si u nás na Praze 6, to vypadá většinou tak, že teda jako buď to za to, že to nejde, může magistrát, a nebo za to mohou technické normy. Ale v každém případě to vždycky nejde. Tak jak to vypadá na Praze 8, když z pozice, jestli se to pochopil, opozice v zastupitelstvu,
Praha 8 část je krásně rovinatá, dá se tam krásně jezdit, tak jak to vypadá? Takhle, jestli chcete dotazy rovnou, takhle k Hance můžeme. Jo, to je možná dobrý nápad. To, co říkal o Vašově, není ani nejmenším pravda. Vašova má mnohem větší cyklistický stezek než Praha. Ovšem cyklistů tam má míň. A každý měsíc tam cyklisti protestují proti zvůli radnice, ale taky automobilistů. A nemají tam pomysle rádi. Já bych to jenom řekla to, že podíl cyklistické dopravy na dělbě přepravní práce ve Varšavě jsou 3%, ale zhruba polovina z toho jsou cesty převážně rekreační. Cesty, pravidelné cesty do práce se podílí zhruba 1,5% všech cest. Ve Varšavě je hlavní problém, aspoň jak to podle mých informací bezpečnost. Jinak co se týče výstavby cyklistické dopravy ve Varšavě, tak v současné době je to necelých 300 km a přičemž před nějakými 7 lety v roce 2005 to bylo kilometrů 100. Takže ten vývoj tam určitě je, i ten nárůst tam je, podílu cyklistiky na dělbě přepravní práce. Já bych zjistila, že to je jako na jeden faktor, který by si ovlivňuje hodně tedy používání kolotahle městský prostě v přepravě po městě. A to teda otázka, kam s kolem, když je člověk u cíle cesty. Do baráku to většinou nepouštěj a teď v některých městech se krade hodně, v některých se skoro nekrade. Čili když se někde nekrade, tak se nechá kolo venku a není problém. Určitě. Děkuji za toto. Já jsem to nezmínila, vlastně patří to ke kvalitě cyklistické infrastruktury. Parkovací místa, je to velký problém a prakticky všechny města, která jsem zmínila, tak se zaměřila i na právě stavbu parkovacích. Parkovacích míst pro kola. Takže například Paříž postavila velkou řadu a určitě je to jedním právě nemožno zaparkovat v cílovém místě je jedním z faktorů, proč kola není používáno. Jestli můžu ještě jen takovit, že církve v Čechách dělávají na podzim akci do kostela na kole. A jako právě jeden z problémů, který to brzdí, je, že jako moc kolo se do kostela dovnitř nevejde a je problém, kde to kolo nechat. No, určitě. Jinak co se týče různých kampaní, ukazují se, nebo efekt kampaní je poměrně významný, aspoň tedy ze studií, co já jsem četla, je to poměrně populární téma, protože se dá velmi lehce popsat situace před a po. Ovšem otázka je teda efekt dlouhodobého efektu. Obvykle ten efekt je krátkodobý a po nějaké době vyprchává. Pokud je to takhle pravidelná akce, je to skvělé. Pokud je to každý rok, je to určitě jeden z efektivních způsobů, jak cyklistice pomoct. Dobré odpoledne, moje jméno je Martin Sinkule, já jsem ze společnosti Evropská rozvojová agentura a bych vám chtěl velmi poděkovat za prezentaci, protože jste se dotkla několika problémů, které my realizujeme v rámci projektu BICE, který je financován v rámci programu nadnárodní spolupráce, běží již druhým rokem a teďka v lednu 2013 bude jeho ukončení. My v současném roce plánujeme několik aktivit, právě mě zaujal váš plán budoucích aktivit, zejména ta cyklistická kampaň. A chtěl bych právě touto cestou navázat nějakou bližší spolupráci. Já tady mám několik materiálů, které my jsme v rámci projektu zpracovali. Jedná se zejména o parkování jízdních kol snadno a rychle. Je to taková poloodborná popularizační brožurka, která by mohla posloužit nejen vám, ale i účastníkům této panelové diskuze. A budu rád, pokud budu moct s vámi i s dalšími účastníky panelové diskuze jít nadále v kontaktu, protože my v následujících měsících chystáme v Praze několik popularizačních a mediálních kampaní. A myslím si, že tady je velký prostor pro
nějakou synergii aktivit. Proto bych teda využil teďka zhruba asi 2 minuty pro to, jenom abych tady mezi účastníky distribuoval několik materiálů. Nechci tímto zdržovat, ale chtěl jsem tady to jenom veřejně oznámit a poděkovat vám za problémy, které jste se dotkla v prezentaci. Já moc děkuji za nabídku spolupráce, budu se moc těšit. Já bych jenom uvedla, že velmi vítám jakékoliv podněty, co se týče tvorby scénářů. Který z těch scénářů pro Prahu byl užitečný, relevantní, aby to mělo opravdu i nějaké praktické dopady. Nechceme prostě dělat nějakou teoretickou analýzu, kterou nikdy opublikujeme a nebude mít žádný dopad. Takže budeme velmi rádi za vaše podněty, pokud budete moci něco takového využít. Ideálně hledáme takové nástroje, kde vlastně můžeme lehce změřit situaci před a po jeho implementaci, nebo už implementované nástroje, ideálně už implementované nástroje, kde je vidět, jak se vlastně změnilo to dopravní chování, ale jsme schopni udělat i vlastně odhad, jak by nějaký potenciální nástroj ovlivnil dopravní chování a jaké by to tedy mělo přínosy. A můžeme srovnat s náklady. Děkuji. Takže já bych opravdu už přidal slovo dalšímu panelistu. Panelistovi. Tak, dobrý den přeji. Já jsem byl vyzván, abych vyprávěl o tom, jakým způsobem to funguje nebo nefunguje v Praze 8, kde jsem zastupitelem. Vzhledem k tomu, že v Praze 8 to spíš nefunguje, než funguje, tak já po takovém obširnějším úvodu se rozhovořím o srovnání dvou velkých městských částí, a to konkrétně Prahy 8 a Prahy 10, kde v každé té městské části to funguje jinak a dovoluji si tvrdit, že na té 10 se to funguje o dost lépe. Začal bych tím, že se přiznám, že když jsem se začal připravovat na tuto přednášku, tak jsem přemýšlel nad tím, jak dlouho vlastně jezdím po Praze na kole. A měl jsem tendenci říct prakticky odjakživa. Naštěstí jsem si vzpomněl, že jsem začal jezdit před 10 lety, kdy jsem si zhruba měsíc potom, co jsem začal jezdit, zlomil kotník. A na velké olejové skvrně na Florenci, čili to je v podstatě takový můj milník, kdy jsem si uvědomil, že když si vzpomněl, že jsem začal jezdit na kole. Vzpomínám si, že tehdy, před těmi 10 lety, se moje tehdejší partnerka, dneska moje žena, o mě velice bála a myslím, že měla proč, protože to prostředí v Praze pro cyklistiku bylo velice nepřátelské a vyrážel jsem s horským kolem, s reflexní vestou, s několika blikačkami a přiznám se, že si dneska zpětně přijdu, že jsem musel vypadat jako osvětlený reklamní billboard. To prostředí, které bylo nepřátelské, si dovolím tvrdit, že se pomalučku mění. Tehdy si vzpomínám, že když jsem jel s auty po silnici, nadávali na mě řidiči z okýnka, když jsem jel po chodníku, zlobili se na mě chodci a prakticky jsem měl pocit, že nejsem vítaný ani na silnici, ani na chodníku. Dnes už na mě řidiči nekřičí, nepotrubují a berou nás, dopravní cyklisty, jako součást dopravy. Sice ne vždycky vítanou, protože je zpomalujeme, protože je to takové ještě trošku zvláštní, že se tam objevujeme, ale už nás akceptují jako součást města. Já jsem vlastně svlékl reflexní vestu, sundal jsem z kola měřič rychlosti z pamětí na rekordní rychlost a uvědomil jsem si, že kolo není od toho, aby člověk po městě závodil, stejně jako auto není od toho, aby člověk závodil, ale aby se dopravil od někud někam, a to takovým tempem, jaké je tomu dotyčnému člověku příjemné. Tato vzpomínka se ve mně vybavila v listopadu loňského roku, kdy jsem navštívil Bratislavu. Jel jsem tam jako zástupce šéfredaktora fotografického časopisu na jeden festival a ten festival se koná po celé Bratislavě a mně přišlo, že než chodit po centru Bratislavy, kde není veřejná doprava pěšky, takže využiju kola a vezmu se sebou svoji skládačku. Najezdil jsem tam zhruba 100 kilometrů a vybavili jsme vzpomínky na tu Prahu před 10 lety. Není to jenom o tom, že tam není prakticky žádná cyklistická infrastruktura. Je to o mentalitě lidí a vlastně vztazích mezi lidmi.
Když jsem cítil v té Bratislavě to podivné napětí mezi řidiči na straně jedné, cyklisty a chodci na straně druhé. V podstatě všechny ty tři skupiny si k sobě navzájem ještě hledají vztah a hledají, co si k sobě můžou dovolit, hledají, co je v pořádku a co není v pořádku. Vytváří si v podstatě takový způsob chování na té komunikaci. To si myslím, že máme v Praze už dávno za sebou a že taková zkušenost vyjet si někam, kde to je ještě o chlup horší než u nás, je velice užitečná. Člověk se pak vrátí do Prahy a má pocit, že je v háji. Situace v Praze prošla, jak už jsem řekl, velkým vývojem. V podstatě od velice nesmělých začátků přes bouřlivý rozvoj v minulém volebním období až po současný úpadek. Maximum pro cyklodopravu se v Praze udělalo během minulého volebního období, kdy radním pro cyklodopravu byl zelený Petr Štěpánek. Cyklokomise vedená Pavlem Polákem měla plnou podporu tehdejšího primátora a do cyklodopravy tehdy šly stovky milionů a udělalo se skutečně velmi hodně. Nebudu tady shrnovat všechny ty kilometry a stovky milionů, co byly investovány, koho to zajímá, ať se prosím podívá na stránku automatu, kde ještě dodnes jsou videozáznamy s kandidáty na pražského primátora, kdy Petr Štěpánek tam dobře shrnuje, dělá vlastně takovou statistiku a říká, že v podstatě vždycky to je tak, že na počátku jeho volebního období nula, na konci jeho volebního období nějaké číslo větší než 10, 20, 30 kilometrů. Popravdě řečeno, já se vždycky trošku usmiju, když slyším o zařazení chůze a kola, jízdy na kole mezi alternativní druhy dopravy. Protože mi to vždycky přijde zvláštní, že ten nejpřirozenější způsob pohybu, čili pohyb fyzický, je řazený mezi alternativu a za normu se považuje pohyb motorizovaný. Celkem to chápu, že pravděpodobně po 40 letech socialismu a po 20 letech volné ruky trhu, kdy spalovací motor skutečně byl norma, většina projektantů uvažovala tak hlavně, aby auto projelo co nejrychleji a nejpohodlněji, se postupně ta fyzická práce vrací zase z alternativy do té normy. Bohužel naráží to na dvě překážky, a to blok ve hlavách lidí a blok ve hlavách politiků. Je to problém, zatímco ten blok v hlavách běžných občanů se myslím pomalučku daří narušovat a pomalučku mizí, protože pro mě takový pěkný důkaz toho, jak to, že už skutečně lidé začínají akceptovat cyklistickou dopravu jako běžný způsob pohybu po městě, byla loňská odborářská stávka, kdy skutečně spousta lidí nenasedla do aut, nezačala reptat, nenašla nadávat, ale když už potřebovali někam jet, sedli na kolo a místo, aby vyrazili do přírody, tak projeli centrem. A už se tu začaly objevovat, a je to tak poslední dva roky, ten typ cyklistů, který je běžný v západní Evropě, to znamená ne takové ty, jak já říkám, vzteklé vosy, lidé v elastiácích se spoustou polepených reklam, ale jsou to běžní lidé v saku, v sukni, dokonce i v botách na podpatku, kteří prostě jednoduše se potřebují dopravit od někud někam a nemají to jako způsob dokazování si nějaké své hodnoty. S blokem v hlavách politiku je to těžší. A dostávám se vlastně v tuhle chvíli ke slovnímu spojení, které v případě jakékoliv evoluce nebo revoluce ve veřejném prostoru má zásadní význam. Ten smysl nebo ten nejzásadnější problém, to nejsou ani peníze, ani vlastnické vztahy k pozemku, ani nefunkční zákony, ale to zaklínadlo zní politická podpora. V momentu, kdy ta politická podpora není, tak i kdyby byly peníze, i kdyby bylo jednoduché vlastnictví a i kdyby byly zákony sebelepší, tak pro cyklodopravu se v Praze neudělá nic. A bojím se, že v tuto chvíli ta politická podpora v Praze skutečně není, nebo minimálně není vidět. Jako příklad vlastně dobré a špatné politické praxe bych chtěl právě srovnat situaci v Praze 8, kde jsem zastupitelem, a v Praze 10, kde je zastupitelkou moje žena. Je to vlastně tak, že v Praze 8 vládne koalice ODS a TOP 09,
která prakticky nemá žádné priority ani v oblasti kvality veřejného prostoru, ani v oblasti sklidňování dopravy, ani v případě cyklodopravy. Panuje zde taková atmosféra nepřátelství a každý návrh, který přichází z opozice, tak je považovaný předem za nesmysl. V Praze 10 to je jinak, tam koalice ODS a ČSSD na začátku volebního období nabídla opozičním stranám, ať doplní programové prohlášení rady o svoje priority. Tehdy zelení vím, že hodně přemýšleli nad tím, jestli to udělat nebo neudělat, a nakonec usoudili, že ta rizika jsou menší než ty naděje, že půjde prosadit něco dobrého. A tak doplnili do programového prohlášení takové závazky, jako že obec se bude snažit o sklidňující opatření v dopravě formou zón tempo 30, objevily se tam závazky na veřejné projednávání staveb a záměrů, které ovlivní větší množství lidí, nebo závazek na důstojný rozvoj infrastruktury pro cyklisty. A v podstatě možná mnohé překvapí, že to neskončilo jen těmi proklamacemi. Příkladem zase rozdílného přístupu politické reprezentace z Prahy 8 a z Prahy 10 je rekonstrukce dvou významných komunikací. V obou případech je to tramvajová trať, v obou případech bude investorem magistrát a v obou případech jde o to tež. Silnice, respektive vozovka s kolejemi, bude vybagrovaná, dojde ke kompletní rekonstrukci podzemních sítí a v podstatě změna mezi Prahou a 10 a Prahou 8 je v tom, co vznikne na povrchu. Jestli bude ten stav vrácen do současného stavu, nebo jestli se obec pokusí nějakým způsobem ten současný stav vylepšit. V Praze 8 se rozhodli, že v podstatě nebudou žádným způsobem vylepšovat ten současný stav a Zeklova ulice za nějaké 3-4 měsíce kompletní rekonstrukce bude vypadat prakticky tak jako dneska, akorát, že tam bude modernější kanalizace, modernější plynové rozvody. Když to přeženu, když si v kanále si užijí miliardových investic, ale na povrchu pro toho běžného člověka, který chodí po ulici, to nebude mít žádný efekt. Ve Vršovicích se rozhodli využít takový rámcový dokument, který se jmenuje Strategie pro veřejné prostory, a využili tuto připravovanou magistrátní investici k vytvoření projektu, který kompletně zrekonstruuje Moskevskou a přemění z té současné nehostinné podoby na místo, které bude příjemné pro život. Mimo jiné se tam objeví cyklopruhy, mimo jiné se tam objeví více zeleně, bude tam maximální snaha přesunout bariéry, které normálně v té ulici jsou, to znamená sloupy veřejného osvětlení, sloupky na značky a podobně, buď to na dráty natažené mezi jednotlivými budovami, anebo bude snaha většinu těch bariér vůbec odstranit. Druhým rozdílem je veřejná diskuze. Já se domnívám, že pokud má záměr mít význam, tak je nezbytné, aby to nebylo jenom nějaké geniální dílo vytvořené urbanistou nebo architektem, ale ten odborný názor, ten odborný záměr by měl být prezentovaný veřejnosti a měla by být otevřená diskuze, aby veřejnost se mohla k tomu stavu vyjádřit. V Praze 8, když probíhají investice do veřejného prostoru, tak zásadně bez jakékoliv diskuze, skoro to vypadá, že až takovým gerilovým způsobem se úředníci, politici schovají, něco vymyslí, a pak, když je celá ta rekonstrukce třeba nějakého parku hotová, tak se tváří, jak kdyby to proběhlo víceméně bez jejich zásahu. Podobně vlastně probíhá příprava rekonstrukce míst, jako je třeba Hlznicovo náměstí, prostor Palmovky nebo Tomajerovy sady, což nejsou místa, která zmiňuji jen tak náhodou. To jsou místa, přes které procházejí velké cyklistické tahy, velké trasy, a pokud vím, ani v jednom případě se tam s cyklistikou nepočítá, protože to vytváří lidé, kteří na kole nejezdí a kteří si ten prostor chtějí upravit pro sebe, pro motoristy.
Naopak na desítce, když se chystala rekonstrukce moskevské, ke které snad doufám dojde v tomto roce, tak pro veřejnost byl zřízen web, na kterém byla tato rekonstrukce prezentovaná a občané se mohli k té rekonstrukci plně vyjádřit. To znamená, každý mohl napsat svůj názor. Nezůstalo to jenom na webu. Vyšli úředníci i do ulic, vytvořili tam vlastně stánky v té ulici, kde ta rekonstrukce bude probíhat a opakovaně probíhala prezentace přímo v ulicích, kde zase občané mohli se vyjádřit, mohli říct, že to je chytré, hloupé, krásné, ošklivé a mohli i navrhovat a podle mých informací skutečně ty návrhy ty nebyly jen tak jako vyšuměné do větru, ale skutečně byly v praxi zapracované do toho projektu. Nedošlo jen na projednání s veřejností, došlo i na projednání s odborníky, byli osloveni Automat, nebo byla oslovena organizace, která se zabývá úpravou prostoru pro bezbariérovou dopravu, pro vozíčkáře, byly osloveny sdružení, církve, firmy, prodejci a další obchodníci, kteří sídlí na té moskevské ulici a všichni mohli říct, co si o tom myslí a jakým způsobem by ten prostor chtěli upravit. A já si myslím, že jestli skutečně tento projekt bude realizovaný, tak to bude znamenat docela významný posun v kvalitě veřejného prostoru za prvé i ve veřejné diskusi za druhé. Myslím si, že pokud ta vršovická proběhne, bude to naprosto ideální příklad pro to, jakým způsobem revitalizovat zastavěné území, historickou čtvrť, a jak ji upravit takovým způsobem, aby byla příjemná pro život, jak pro zdravé občany v produktivním věku, tak i pro děti, pro seniory a pro všechny ostatní. Myslím si, že to bude skvělý příklad pro ať třeba zmíním Prahu 8, pro Karlín, pro Libeň, ale i pro Holešovice nebo pro Vinohrady. A samozřejmě stojí to všechno na té jedné maličkosti, v úvozovkách maličkosti, na politické podpoře. Pokud bude politická podpora, bude i realizace takových opatření. Děkuji vám za pozornost a všem přijde na Velikonoce. Takže já děkuji. A další na řadě v panelu je architekt, dopravní, urbanista. Aha, my jsme řekli, že budeme dělat diskuzi rovnou. Takže kdo má diskuzi, dotazy teď? Den, já jsem řečky Josef, ale já jenom tady můžu potvrdit, co tady pan Cizečník říkal, protože v Malešicích je Malešický park, což je největší na Praze 10 a skutečně tam na internetu web s občany pozícen, aby se vyjadřovali k té úpravě, tam budou cyklistické zóny, budou tam pro děti hřiště a budou tam pro rodinu odpočinku, aby tam měli také nějaké zábavní prostředí. Že Praha 10 k tomu takhle přistupuje, aspoň teda v Malešicích, jak já vidím teď. Dvě poznámky. Jsem nastupoval na Prahy ze 13 a bohužel klíčový cyklistický stezky, která by spojila centrální park s Prokopským dvojem. Dlouhá léta na Hradě nejde o věc. Nesouhlas jednoho vlastníka pozemku a nejsme schopni s tím udělat, protože není jako vedle prospěšná stavba. A on říká, že tam nechce, takže hold není. Bohužel ty majetkový stavy někdy hrajou za klíčovou limitující roli. Vy jste říkal, že ta rekonce tramvajové trati nic nepřinese, v podstatě vím, jak se to myslel, ale co mi tam jedna věc, že ono, ty nové tratě budou s různým možným tvojí a budou těžší provoz, takže nějaký přínos pro celom bude, ale vy jste chtěli, že zřejmě nic nepřinese pro tu cyklistiku. Tak. Tomu bych řekl jenom, já se neomezuju jenom na cyklistiku. Není to tak, že kolo nebo nic. Já si myslím, že je důležité nejen udělat nějaký cyklopruh nebo nějaký cyklostojan, ale celkově zrevitalizovat to území tak, aby bylo příjemné pro život, aby se tam objevili různým způsobem udělaná parkovací místa pro ty, kteří tam potřebují vjet, aby se tam objevilo více zeleně, stromů a podobně.
Čili nejde jenom o to, jestli cyklostezka a nebo cyklopruh ano nebo ne, ale jde o to, jakým způsobem to místo bude do budoucna vypadat a jestli bude příjemné pro život. A já když se dívám třeba tady na ten obrázek, doufám, že ho tam máte taky, tak myslím si, že takovým způsobem zpracovaná Moskevská bude příjemné místo pro život. Není to jenom o cyklistech, je to o tom, jestli tam bude příjemné. Já se můžu začít, že se tady zajímá Plzni. Je hezký, že když je politická vůle, že se dá něco udělat, to je jako velice pozitivní zpráva, ale to, že se to v Praze 10 dělá nějak a v Praze 8 jinak, to je teda katastrofální dělení. Jako po rozvoji cyklistiky, takže na ostrově Praha 10 se bude jezdit výborně, udělá se tam ten průzkum, že jo, a jinak. Ještě můžu něco říct, prostě Praha 8 a Praha 10 je jak obce ve středních Čechách nebo na Plzeňsku. Jsou to prostě samostatná zastupitelstva a pokud opět nebude nějaká vůle řešit to ze strany magistrátu, tak se obávám, že skutečně vzniknou ostrovy těch, kteří chtějí uvažovat o cyklistice jako o dopravě a pak ostrovy těch, kteří budou uvažovat o cyklistice čistě jako o turistice. Chci zeptat, jestli je město nebo městská část povinna nějakým způsobem s veřejností prodiskutovat nebo prezentovat ten záměr, který třeba je městecký nebo nějaký tý čtvrtí. Jak to vlastně, je to nějak legislativně někde ukotvený, že by měli teda veřejnost informovat o tom, jak se změní park, jak se změní část té městské části? Tak jak je to v zákonech, to skutečně nevím, ale můžu porovnávat ten stav v Praze 8 a v Praze 10. V Praze 8 vám úředníci řeknou, že pokud se vám nelíbí nějaká stavba nebo nějaká realizace, ať už soukromá nebo veřejná, tak máte smůlu, protože přece to viselo 14 dní na úřední desce a vy jste se, pane, nekouknul na tu úřední desku, to je přece absurdní, jste občan, máte si tu desku snad prožít každý den. Takže myslím si, že ono to není povinnost, není, ani developer nemá povinnost představovat svůj projekt. Ale myslím si, že i u té veřejné investice, i pro té soukromé investice je to slušné. Je to prostě způsob, jak začít dialog mezi tím investorem na straně jedné a těmi obyvateli, které jejich život zasáhne. A já si prostě nedovedu představit, že bych byl developerem a přišel někam, spustil tam svoji budovu a v podstatě se nezajímal o to, jestli lidé jsou s tím svolní nebo ne. Netvrdím, že bych v momentu, kdy by lidi začali křičet, že to je hrůza, takže bych se odtamtud stáhnul a asi bych zahájil dialog s nimi, jakým způsobem to udělat tak, abychom navzájem nebojovali, ale abychom byli partneři. Bohužel tady často ty developeri ví, že to nemusí dělat, jo, a že vlastně jim to ani neuškodí. A v tom je ten problém, že vlastně to ovzduší zatím je tady takové, že prostě si tady mohl opravdu tu budovu spustit z nebe. A například, myslím, že to Praha 8, kde se spustí na tu nově vybudovanou cyklostezku, že vlastně na dva roky. Tak to je Praha 9, tak já ten na druhý straně ještě. Takže dopravní urbanista. Já myslím, že často teda jako a vlastně ty cyklostezky jsou to i velké stavby a tak, ale velmi často se dá dosáhnout jaksi příznivějších podmínek pro cyklistiku i naprosto drobnými úpravami. Například už hodně německých měst, třeba rakouský Štýrský Hradec, Graz, mají v podstatě všechny jednosměrky, mohou cyklisté jezdit v protisměru. A v Německu přímo, pokud vím, je dneska norma, která říká, že když ta silnice má aspoň 3,5 metru, takže tam je vždycky možno pustit i cyklisty. U nás jsem takhle zase bojoval jaksi s radnicí Prahy 6 o jednu směrku, kde je úplně minimální provoz, která má 4 metry šířky, ale bohužel by měl řečeno, že musí být 3,5 metru jízdní pruh, 0,5 metru odstup a pak ještě asi 1,5 metru na tu cyklostezku, takže jak na to vůbec zapomenu, na svůj nápad, bych, tak tam jezdím na černo teda. Ale takže, jak jsem na tom dopravní urbanisté a bych předal slovo. Je to...
Celch cyklistické dopravy se věnuje už v Praze nebo v tím cyklostrategie několik let a v Praze vlastně jsem členem cyklistické komise, že v spolupráci s jejími kolegy nebo mnoha dalšími úředníky zaměstnanci města vlastně vyslovíme cyklistickou infrastrukturu a také jsem už v tom s kolegy z národní cyklostrategie vlastně součástí toho týmu, který podobné věci vlastně se snaží vytvářet potom na celonárodní úrovni. Co se povedlo dosáhnout za posledních 5 let v Praze? Přiznám se, že na rozdíl od těch ostatních prezentací takhle zase vlastně doplní takovou to téma trošku z jiného pohledu a bude to opravdu více nakonec zaměřeno na Prahu a opravdu na to, co se zde, jaké změny zde proběhly, co se podařilo a tím pádem opravdu jsem nakonec vypustil ta příliš ta jiná města nebo tak, abychom to netříštili. Myslím to přiměřeně rychle, protože čas běží. Tak rozhodně za poslední 5 let prošlo k tomu, že se jezdí mnohem více na kole v Praze. A to opravdu až v tuto chvíli nějaké 1-2% třeba v sezóně vykonaných cest po městě. Přičemž ten meziroční nárůst je docela obrovský a v posledním roce byl nějak 46%. Takže určitě první důležitá věc. Zároveň určitě i Praha možná patří k jenom snad z nejsčítanějších měst v Evropě nebo na světě. V tuto chvíli už zde máme téměř 30 automatických sčítačů, takže se každý může online rovnou podívat na webu, přesně kde se jednotlivé profily nacházejí, kolik lidí tam dnes projel na kole a podobně, včetně historických statistik, takhle to rozumím s tím vypadá. V mapě je to tak na jakých rekreačních tazích, tak na třeba i dopravních teknách. Co je důležité? Rekreace zůstává, ale roste především cyklodoprava. A nebudu asi možná zbytečně moc popisovat, co to je cyklistická doprava. Ani se nebudu právě dát ty fotky ze zahraničí. Tohle je třeba jedna ukázka, jak vypadá cyklistická doprava v zimě v Praze. Byť oproti třeba cyklisticky rozvinutějším městům, určitě si musíte v Praze třeba dávat zvláště v zimě trošku více pozor, abyste někoho na tom kole zahlédli, ale opravdu i takto lidé po Praze občas jezdí. To je opět Praha na Nápadce, dokrát v létě, nebo v Myslíkově ulici. A důležité je, že se jezdí takhle nejenom přirozeně, všude jenom sportovně v těch klasických oblecích, ale i také pravidelně. Mluvá se těm, kteří už třeba některé ty obrázky znají, ale tím, že je to vlastně rekapitulace z těch posledních několika let, tak jsem ani nikdy jsem zařadil některé tyto části. Že pak v tom jednom místě, kde se třeba můžete pozorovat pravidelně třeba každý den, že tam občas někdo jezdí do té práce ve stejnou dobu. Co je důležité? A tento vývoj reaguje i pak ten rozvoj té infrastruktury. Takže pokračuje samozřejmě jak ta výstava pro tu rekreaci, tak ale samozřejmě byla zahájena i ta integrace cyklistické dopravy. Jak tady zaznělo ostatně ohledně těch stezek nebo cyklopruhů, co je vlastně dobře, špatně, no my jsme opravdu někde jinde než třeba v takovém Dánsku nebo Nizozemí, kde ten podíl cesty je úplně jiný na tom kole a tím pádem ta infrastruktura prostě vypadá fyzicky a musí vypadat úplně jinak, než vlastně v městě nebo zemi, kde třeba jsou vykonány pouze jednotky procent cest na tom kole nebo třeba nějaký 10-20%. V tom prostoru toho města jsou prakticky nějaké dvě základní, nebo snažíme se nějaké dvě vlastně základní jakoby kategorie, jedno jsou nějaké chráněné cesty, takový základní skelet, který funguje třeba pro rodiny s dětmi, je v nějakém bezpečném a přívětivém, pokud možno prostředí někde v zelení, podél útočí a podobně, slouží jak teda rekreaci, tak i té dopravě. Pak ta plošná integrace cyklistické dopravy, to je i v těch
jednotlivých vlastně třeba ulicích nebo městských třídách. A je opravdu snaha vlastně každý ten bod v tom prostoru vyřešit nějakým adekvátním způsobem tak, aby na tom kole tam bylo příjemné a bezpečné. Takže samozřejmě tohle zase není pouze v Praze, je to ukázka třeba takhle z Dánska, těch chráněných cest. Protože samozřejmě to jsou ať už často takové možná i třeba trošku neprávem diskutované nebo v takovém poněkud nepřívětivém duchu jako zlaté stezky, diamantové stezky. No ten problémy, které případně možná tam jsou spíš nedostatečně třeba komunikace nebo vysvětlení co asi těch všech peněz, kde třeba bylo. Každopádně nutné je, že vlastně tato stezka v tuto chvíli je sice přerušena plánovaně kvůli výstavbě domů, ale vlastně opravdu potom je vlastně takovou páteří rekreačním koridorem v tom rozvojem území a slouží opravdu jako důležitá páteř do toho území. Tohle to je vlastně další ukázka vlastně starého spojení, ve chvíli, kdy byl vybudován nový železniční nová přestavba, nové spojení jedna, tak vlastně byly vybudovány nové tunely na té opuštěné stezce, zase vznikla tato trať. Vznikla na opuštěné trati, vznikla nová stezka, takže včetně vlastně tunelů. Teď vlastně toto není první tunel, je to první železniční tunel, ale samozřejmě pod Vítkovem už je dokonce jeden historicky pěší a cyklistický tunel. Potom další ukázka je třeba ještě pod Pražským okruhem. Tato lávka ještě nemá teda tu úplnou návaznost, měla být vybudována do začátku sezóny 2013. Naopak přilehla lávka třeba přes Berounku, už je dávno v provozu a bez problémů všem slouží. Takže určitě ještě těch dalších míst by se dalo dohledat v Praze několik, ať už je to i třeba na Pasevci nebo naopak pak je velmi levná řešení. Já tady nechci vlastně nějakým způsobem příliš zacházet pak do těch detailů, je to spíš jenom pro ten vlastně modelovou vůbec ukázku, jaký je ten jeden ze základních vůbec možností té infrastruktury. A ta integrační opatření, často zatím ještě nedostatečně možná vysvětlená a pochopená u nás, opravdu spočívají v tom, že se pouze podkresluje ten průjezd těch jízdních kol. Jednoduše, když sedete na kole a tam, kde narůstají ty výrazné rozdíly mezi právě pohybem jízdního kola a motorových vozidel, tak je snad nějakým způsobem tohleto opravdu trošku zvýraznit a takhle vlastně třeba tak to místo vypadá předtím, takhle poté. Jenomže máte naznačeno, pokud na tom kole třeba nejste úplně ani tak dobře chovaný, nejste zvyklí, tak vlastně přece na to naznačí třeba, kde máte jít, abyste pokud možno nepřekáželi třeba aspoň těm osobním vozidlům. Stejně tak, když jedete autem, zase víte, že se máte držet asi více vlevo a můžete tak vlastně bezpečně se vyhnout. Stejně tak to vede k tomu celkovému zklidňování, ať už takhle vlastně ukázka třeba před realizací, po realizaci. A nutno říct, že opět tyhle ty věci zase vznikají, myslím to rychleji. Vznikají zase v kontextu prostě Prahy, která má svá specifika, ať už samozřejmě to, jaké jsou vůbec možnosti, třeba vůbec koordinace, jaké jsou možnosti vůbec nějakého třeba rozvětého území, ale i to, kolik lidí tady reálně na tom kole dneska jezdí a kolik bude jezdit, protože ta morální nebo fyzická životnost té infrastruktury je nějaká a rozhodně není reálné, že by tady za nějakých 20-30 let jezdilo třeba tolik lidí jako v Dánsku, někde v Kodani. Takže i adekvátně tomu je takto rozvíjená ta infrastruktura, ať už tam to byly i vlastně piktogorovidory, nebo třeba tohleto vyrazené bus, cyklotaxi, pruhy. Já to takhle proběhnu asi relativně rychle, protože myslím, že většina z vás už tyhle ty věci fakt z Prahy zná. A spíš je důležité jenom se tady vlastně připomenout, vlastně, že opravdu tyhle ty věci vznikaly teď v těch posledních několika letech a svým způsobem zase znamenaly nějaký další posun vůbec třeba v tom vnímání té cyklistické dopravy, byť pořád svým způsobem možná na začátku. A to důležité je, že i Praha v tomto právě fungovala jakýsi i třeba trošku podnět pro tu národní úroveň, kdy vlastně tato jednotlivá opatření se potom stala podkladem i pro nějaké legislativní změny. Takže vlastně proběhla i třeba první novelizace vyhlášky 31 sbírky, platí již od září 2010. A alespoň, když to jsou vlastně jenom drobnosti, tak aspoň nějaké dopravní značky se vlastně zase dostaly třeba do té legislativy dál. Když je to nepřímelé odbočení, jednoduše, když prostě potřebujete odbočit na zatížené komunikaci vlevo, tak raději zajdete nejprve napravo a pak bezpečně tu komunikaci můžete překonat. Nebo drobnosti jako ukončení cyklistické trasy, nebo tolik diskutované cyklo obou směrky. Ono vůbec obecně cyklistická jízda v protisměru jednosměrné komunikace. Zase to, jak se na to vůbec díváte, jestli berete, takže vlastně ta komunikace by spíš měla být asi vnímána třeba jako obousměrná prakticky. Každopádně obecně v městské zástavbě a pouze by měl být spíš omezován provoz vybraných uživatelů nebo vozidel, která prostě by opravdu pak mohla učinit nějaké problémy. To znamená, určitě dvoustupé motorové vozidlo je určitě mnohem neohrabanější než třeba jednostupé jízdní kolo a je adekvátně tomu, by se s tím v tom prostoru mělo pracovat.
Další ukázka třeba právě průjezdu řazením, a nebo ten tolik diskutovaný často teď Ktyhodami koridor, který by opravdu neměl znamená žádná zvláštní práva a povinnosti, pouze lépe přerozdělat ten prostor. Čili tohle to byl vlastně takový první aspoň balíček změn, který vlastně se v Praze podařilo nějakým způsobem začít s nějakou vůbec přípravou realizací nastavení nějakého rámce, který poslouží k tomu rozvoji na té národní úrovni. Další legislativní změny zase opět to jsou spíš takové drobnosti, které proběhly loni v létě, s platností od srpna. To jsou třeba zlepšení bezpečnosti cyklistů na přejezdech pro cyklisty při předjíždění, aby vlastně tam ta práva a povinnosti s tím překonem se sjednotila ve stavu té ochrany těch uživatelů, nikoli samozřejmě v tuto chvíli získá těch práv a povinností. Byť je pravdou, že v tuto chvíli prakticky jsme už skoro jediní, nejenom na západ, ale i na východ od našich hranic, kde třeba nějaká ta větší preference v případě těch přejezdů pro cyklisty, ta větší preference pro ty cyklisty zatím stále není. Další třeba dílčí úprava jsou takovéhle výstražné signály si pro jízdní kolo, protože ve chvíli, kdy máte na křižovatce na semaforech přejezd, přikrutí, tak vlastně v tuhle tu chvíli, v tom volném směru, když odbočujete, tak vlastně můžete třeba svůj signál upozornit na toho chodce, ale třeba na to jízdní kolo ne. Takže tohle jsou vlastně jenom takové drobnosti, které je vlastně svým způsobem pravdu, že i když bych vyhodnotil, kolik třeba energie času v tuto chvíli je potřeba vlastně na to, aby se docílil takto málo, tak svým způsobem je výrazný posun, že se vůbec něco takového podařilo, ale zase pokud bych se na to díval z kontextu i třeba ostatních evropských zemí, tak i třeba takové Polsko, Slovensko nebo Maďarsko v některých věcech možná postupí třeba skoro ráznějšími kroky. V tuto chvíli další věc, dětské vozíky, v tuto chvíli teda už se dostali zase ze Senátu zpátky kvůli přílepku do poslanecké sněmovny, ale pravděpodobně je víc schváleny. Tak. Teď jenom asi zpátky tady do Prahy z hlediska osvěty. Osvěta určitě je velmi důležitá, protože ve chvíli, pokud ať už široká uživatelská veřejnost, nebo i třeba ta projektantská, nebo politická, vůbec třeba necháme některé věci, jakým způsobem by měly fungovat nebo tak, samozřejmě potom nemůžou ani ta opatření být většinou přijata s nějakým velkým nadšením nebo snadno pochopena. Já už vlastně přeskočím asi tady ty detaily, byla takováhle brošurka, je samozřejmě v tuto chvíli na webu nebo výstava asi ze 14 panely, kde vlastně je to velmi podrobně popsané, bohužel v tuto chvíli se ještě nepodařilo to dotáhnout do té podoby, aby tady vlastně byly opravdu takové mnohem, řekněme, jednodušší, atraktivnější materiály. Tohle byl takový ten velmi podrobný základ a ty ostatní se zatím k veřejnosti nepodařily třeba dostat tak dobře, jako třeba v některých městech na západnoších hranických obrota. Spolupráce vůbec s veřejností, s vůbec nějakou propagací, kampaněmi je určitě výrazně větší. Nicméně tomuto pak nechám asi určitě spíš prostor tady ještě potom dále v Bratislavu Filerovi za automat, kde určitě třeba k nějakým dalším věcem bude mluvit ohledně kampaní více. Věc, která ale zadu kolega Procek z Robinu by určitě k tomu řekl mnohem více, každopádně veřejná doprava, respektive kombinovaná v Praze, opravdu patří a i za těch několik posledních let se výrazně posunula, řekl bych i v celoevropském nebo světovém měřítku skoro ke špičce, kde prakticky z hlediska možností toho, kam jak si vzít kolo sebou třeba do veřejné dopravy, s výjimkou autobusu nebo tramvají v centru, téměř kdekoliv a kdekoliv, kromě ještě navíc dalších věcí, jako jsou třeba cyklobusy nebo cyklovlaky přímo speciální, sloveně spíš tedy s rekreačním charakterem. Takže vlastně opravdu tady z této podrobné tabulky dopadu vyplývá opravdu, že v tuto chvíli těch možností, jak to mohlo kombinovat pro tu přepravu a třeba se i vyhnout tak po nutnosti použít auto, je celá řada. Co trošičku v tuto chvíli naopak k tomu zaostává, jsou pak ty možnosti toho parkování třeba někde jako bike and ride na významných dopravních úzlech nebo na předměstí na u železničních stanic. Z hlediska rozvoje nebudu zase tady nějak příliš ta obyvatelská data rozebírat, ostatně i ta ročenka, která tady vlastně zase vznikla na technické správě komunikací, vzniká každým rokem, tak jenom je to nějaká bilance toho, co tu všechno je, ať už teda z hlediska samotných cyklotras, cyklostezek, integračních opatření, stojanů a podobně. No, vlastně na těch číslech samotných tolik nezáleží, no, opět je samozřejmě skoro důležitější, nebo rozhodně důležitější to, jak nakonec to prostor, to prostředí je přívětivější. Tady jenom z tohoto grafu ještě vidět k těm jednotlivým druhům opatření, třeba cyklistickým pruhům a ta integrace, jak vlastně v těch posledních několika letech docházelo k tomu nárůstu
je pravdou, že vlastně začátky, když tady vidíte v tom roce 2007, to bylo těch první asi tři částečně trošku sporné diskutabilní úsek, jak už to byl ten Štefánik úplnost nebo Dánské nábřeží, poté už Ošovická, pak vlastně ten největší bubl i na těch městských třídách a osách vlastně radiálních třeba do města. Samozřejmě to byly zase jednotlivé úseky, totéž obdobně pak platí třeba pro vyhrazené pruhy s veřejnou dopravou. To byly ty úseky, které šly samozřejmě realizovat relativně snadno tam, kde to mělo smysl, a zároveň tomu nebránil nějaké další okolnosti. A samozřejmě už těch míst tolik zase v té Praze není, takže i s každým spíš přibývajícím opatřením už je nutno určitě rozsáhlejších třeba koordinací nebo nějakých větších složitějších třeba záměrů v tom území a podobně. A cyklopiktokoridory, ty vůbec v Praze vznikly jako taková reakce na to, jakým způsobem se vyrovná s tím, že zde máme provoz, to pouze společný nebo ten oddělení, ale vlastně nic rozumí mezi tím, takže to je opravdu vlastně novinka tady v Praze v roce 2009, která se i násilnost do té legislativy, předtím to tady bylo pouze jako nápis na vozovce. Takže opravdu, když máte takovouhle celou škálu těch opatření, které si v tom prostoru dají oplatňovat někde vhodně, někde nevhodně, tak je to opravdu vždycky o tom použití. Není prostě nějaké jedno z těch opatření nevhodné, dobře nebo špatně. To o tom, že v tom prostoru každé z těch míst má nějaký charakter, nějaké požadavky, jak získá cyklistické dopravy, nebo získá třeba pěší dopravy, nebo motorové dopravy. A ten vhodný systém vlastně přesně touto kombinací všech těchto věcí. Když se ještě podíváme i třeba na to, jakým způsobem se vyvíjela nějaká vůbec síť nebo nějaký názor na nějaké hlavní páteřní trasy, tak dole vidíte z roku 2003, nahoře už potom ještě z roku 2010, nějaké určité zahuštění nebo trošku změnu toho vnímání toho prostředí. Samozřejmě to, z čeho se ta infrastruktura dělá prostě nedá, ono to nevznikne najednou, je to prostě sámovou metodou, takže ty jednotlivé izolované fragmenty se prostě postupně musí spojovat a ta plná funkčnost systému samozřejmě nastává, že když je to spojené části spojeno, tak je spojeno. Takže opravdu, když máte ty jednotlivé dílky, tak takhle se to prostě postupně může spojovat, občas někde něco ubyde, ale nakonec by se to takto mělo spojit. A pokud byste měli vybírat, by to už bude prostě aspoň postupně se prostat k tomu nebo nic, tak prostě nebude nic. Takže bohužel je pravdou, že samozřejmě to chvíli trvá, protože tento obrázek se teda opravdu bohužel někde v roce 2010, nicméně už máme rok 2011, 12 a to ještě nějakou dobu potrvá. Ale samozřejmě i to, jak právě je potom silná ta politická podpora, tak se třeba daří nebo nedaří potom nějaké věci posouvat rychleji upředu nebo naopak pomaleji. Co se týče problémových míst, tak to je věc, nebo vůbec problém, který vlastně pak opravdu znamená asi jeden z nejzásadnějších vůbec bariér pro ten provoz, protože pokud se na tom kole rozhodnete vyrazit, tak to pro vás prostě představuje problém. Jak tady předtím vlastně zaznělo třeba, co lidem vadí, si kopcovitost a podobně. No, v Praze i na základě mnoha zpracovaných průzkumů jednoznačně vyplývá, že největší problém je strach z automobilové dopravy. A většina těch bariér samozřejmě úzce souvisí s tou automobilovou dopravou. Takže tady dám právě příměr toho jednoho úplně symbolicky modelového a v tuhle chvíli velmi aktuálního místa, což je nekřižovatka například Petrána Rošenkovský hrdinu, která vlastně takto vypadala běžně ve všední den odpoledne. Když se asi pozorně zadíváte, tak vlastně vidíte, kolik těch lidí tam na tom kole v tu chvíli se vlastně pohybuje. Snaží se nějakým způsobem pohybovat. Někde třeba můžou bezpečně projíždět, někde méně bezpečně, někde s nimi to vysvětlení není dobré, ale zároveň, když třeba chcete jít pěšky, nebo jste chtěli jít pěšky, tak jste se třeba nejlepší na ty lidské ostůvky a museli jste to přijet překonat na třikrát asi dvě minuty součku. Samozřejmě tohle to byl extrém, taková zátěžová zkouška, tak jako vlastně v celé Praze, chyby byla stávka odporářů, tak opravdu ani tato křižovatka se jako mnoho jiných prostě nestíhala. Každopádně po mnoha různých vlastně letech názorů na to, jakým způsobem by se tato věc měla vyvíjet, tak bohužel došlo i k smutné události, kdy tedy došlo ke smrti, k smrtelné nehodě jednoho z propagátorů městské cyklistiky Jana Boucha. I už předtím vlastně to sdružení přímo oživení tehdy připravovalo nebo navrhovalo nějaké úpravy, změny možné té křižovatky, potom i další zadávací karty ještě vznikaly dostupně. A bohužel vlastně ten projekt stále selhával, tohle nějaká třeba jednou videová vlastně třeba to, jak to mohlo vypadat nějakými dvěma přijezdy a podobně. Každopádně nakonec po mnoha různých šťastných či méně šťastných událostí souhrážů se došlo k tomu, že
Takže Šumatka se letos udělala, nebo se stále dokončuje. V tuto chvíli sice platí, že určitě třeba ten plán vlastně třeba také nebyl úplně definitivní, ale prostě je důležité, že v tuto chvíli ta křižovatka nějakým způsobem už je v provozu, určitě ještě si zaslouží nějaké odladění, ale je to asi významný posun vůbec v mnoha ohledech toho, jakým způsobem vůbec dál třeba bude možné, nebo jak z čeho se poučit i do budoucna, jak v takovýchto kritických místech třeba postupovat tak, aby prostě to místo postupně se těchto bariér zbavovalo a potom ten prostředí se dalo volně pohybovat a bylo to příjemné bezpečně. Tady se omlouvám, skočilo to modné na angličtině, každopádně vlastně celá řada nějakých politických strategických materiálů, schválených platných dokumentů, které vlastně by měly zaručovat to, že se ta cyklistická doprava vlastně bude bez problémů rozvíjet. Jedním z nejnovějších a ostatnější koncepce cyklistické dopravy v Praze, která vlastně počítá opravdu s nějakými aspoň základními pilíři, že by se měla rozvíjet infrastruktura takovým způsobem, aby došlo k takovému aktivnímu růstu až na nějaký třeba 5-7% vykonaných cest v roce 2010 a podobně. A samozřejmě pak vymezí nějaký podrobnější rámec pro to, co by se mělo utvářet, jakým způsobem vlastně třeba zpracovat další podrobnější materiály, jakým způsobem provádět koordinace a podobně. Je to samozřejmě dispozice jak na internetu, tak i pak třeba vyřešené podobě. Obdobně vlastně postupuje potom i na té národní úrovni cyklostrategie, která zase má třeba několik základních pilířů, které vlastně by se měly postupně naplňovat, ať už je to samozřejmě jak ta samotná infrastruktura, tak potom to zlepšování bezpečnosti, vůbec ta metodika rozvoje, včetně nějaké spolupráci potom s podporou politickou, potom i nějaká rekreace a cykloturistika, či vůbec spíš takový ten volnočasový produktová část, součást cyklistické dopravy a to ještě vůbec vzdělávání osvěta. Takže Uhlicko-Hradišťská karta, obdoba bruselské karty, tak v Praze vlastně už první z městských částí se oni připojila, byla to Praha 19, byly. A opravdu v tuto chvíli ta Praha, tak jak tady předtím zaznělo, má třeba potenciál v tom, že i pokud třeba na té magistrátní úrovni některé věci se třeba nebudou úplně dobře dařit, nebo tak, tak zároveň i ty jednotlivé městské části, byť mají třeba nějaké omezené podle působnosti, ale právě to svém území mohou budovat ať už tu infrastrukturu nebo vlastně vůbec vytvářet vlastně lepší podmínky pro ten život v tom prostředí, včetně té cyklistické dopravy. Tak, teď je tady otázka vůbec, co dál, protože tohle teda bylo takové velmi stručné a celkově zkušenou jako opravdu výsekové shrnutí některých konkrétních věcí, které se přímo teda v Praze a nejen tady v Praze odehrály, které teda souvisely především s tou cyklistickou dopravou. No samozřejmě ta cyklistická doprava by měla být opravdu pouze jednotným zlomečkem, který tváří nějaký ten prostor příjemný životu. A teď je otázka, jakými vůbec způsoby nebo jako si ty možnosti mantinely toho, co v tu chvíli můžeme takto dělat. Vize, koncepce, koordinace. A to opravdu města jako celku. Protože může se mít sebelepší vize, koncepce a koordinace třeba cyklistické pěší dopravy, utváření veřejných prostranství, ale pokud to město třeba jako celek, který třeba tak nefunguje, to selhává, tak se samozřejmě nemůže dařit ani ty jednotlivé větší věci. Když se podíváte třeba na dopravní koncepci Prahy, tak vlastně ten skelet těch praktických rostních silnic nebo dálnice z těch 60. let změnil, ať už z toho roštového nebo radiálního průčního systému, potom přes ten zákos, ten základní komunikační skelet, nebo potom hlavní uliční skelet, nadřazené komunikační síť. Ono je to, jak to nazvete, prostě také je to věc, která vzniká samou metodou už přes 50 let. Bylo by možná na asi trošku větší právě pak diskusi toho, jaká je vůbec dopravní politika Prahy, jestli opravdu si celou ty podzemí nám lépe na zemi, nebo jestli by to možná třeba mělo nebo mohlo vypadat jinak. Vůbec to pochopení tématu přístupu k tvorbě prostoru dopravy bude velmi klíčové. Stejně jako ta politická podpora, to není nějaké cyklistické dopravy, nebo vůbec šetrné dopravy, ale celého toho rozvoje toho území. Protože jestliže třeba dnešní uliční prostory vypadají třeba často takhle, ten prostor se nezahlecen tou automobilovou dopravou v Praze, tak jak tady třeba naopak zaznělo, že třeba na nějakém například ve švýcarských městech, třeba Bazilej, je opravdu jenom dokonce 44% lidí, které třeba auto nevlastní, tak v Praze naopak přepočteno na hlavu i nejvíc aut vůbec v Evropě, nejvíc než ve všech německých městech. Takže každopádně, pokud ten prostor, ale potom se bude vyvíjet trošku nějakým koncepčnějším způsobem, může být mnohem přívětivější, může prostě fungovat jinak. Zároveň získat té politické odpory, přece jenom jsem nakonec dal jsem se několik obrázků ze zahraničí.
třeba opravdu z Londýna modelová ukázka toho, jakým způsobem již funguje prostě osvěta, ale i vlastně tvorba té infrastruktury, ať už tyhle cyklistické superhighways, které jsou opravdu takové významné radiální tahy do centra, tak byť třeba mají mohou také využívat, tak jako celé opravdu prostě jako propagace fungují, stejně tak jako ta automatické půjčovny kol, které teda asi největší rozmach samozřejmě byla, znamenala Paříž, a i v tom Londýně to vlastně vzniklo až na základě úspěchu své Paříže. Ale tak i v tom Londýně během těch posledních několika let, kdy díky opravdu silné podpoře přímo od primátora opravdu svůj prostor výrazně proměnil. To tedy se týká vůbec naplňování těch platých strategických dokumentů. Ono upřímně řečeno, v tuto chvíli by nám v Praze asi značně by i stačilo to, kdyby se úzev naplňovalo to, co už vlastně máme, a nějakým způsobem se na základě toho pak vytvářely ty další kroky. To, že se tak nedělá, to nejenom v případě cyklistické dopravy, nebo že se tak třeba děje omezeně, to je samozřejmě věc jiná. Další věc, mezioborová spolupráce. Vůbec to, jakým způsobem dnes doprava, jakým způsobem prakticky válcuje ten prostor, nebo ať už ten urbanismus nebo kvalitu veřejného prostoru, vůbec to fungování, to je další problematická věc. Určitě jsou žádoucí legislativní změny, nebo i ty změny té technické literatury. A samozřejmě ta osvěta popularizace je nezbytná, ať už jenom v rámci třeba nějaké té veřejnosti odborné nebo třeba politické reprezentace, ale i právě ve stavu té uživatelské veřejnosti, protože pokud třeba lidé, jako většina třeba té společnosti, nějak ty věci úplně nepřijímá nebo nechápe, tak o tom opravdu je problém, že pak ani ta opatření, sebelepší opatření, prostě nebudou přijímána. Ostatně, jak tady zaznělo, to, jakým způsobem, a je to pravda, že třeba v Praze se toto asi v těch posledních letech mění, že většina, nebo že převažující část vlastně lidí podle třeba, kdybych to chtěl škatulkovat podle vzdělání, že opravdu v té východní Evropě spíš platí, a teprve se to láme, že ta uživatelé toho jízdního kola vlastně jsou někdo, já nevím, kdo je asi vlastně chudší, nebo vlastně nějakým způsobem, protože nemá na auto, je to bohužel často rozšířený názory mezi mnoha lidmi, kteří o tom o těch věcech bohužel rozhodují. Nicméně opravdu v té západní Evropě už zase, jak jsou ten kůček napřed, tak i třeba takhle vypadá ta kampaň, která je samozřejmě jak v médiích, tak i třeba v tom vnitřním prostoru. Takže třeba takhle opravdu pak názorná, až už třeba ta osvětově výchovná, nebo potom opravdu i ta popularizační čistě, protože to je příjemné. Ono takhle v tom Londýně pak během několika let to dospělo tak daleko, že opravdu třeba tak to vypadá pak běžný dosis do křižovatky v centru Londýna. Ještě před 5 lety by tam byl možná jeden cyklista. Takže jenom takové to teda krátké shrnutí a spíš potom asi na další otázky, takže tak, jak jsme dneska jak v Praze zvyklí používat různé druhy dopravy a k tomu kolu se prvé hledáme cestu a postupně se to snažíme nějakým způsobem také třeba v těch našich životů, tak doufám, že to bude častější stále víc, protože těch lidí opravdu přibývá. Takže děkuji a případně asi nějaké otázky, prosím teď. Já myslím, že právě odborářská stávka loni v červnu, jak to bylo, tak ve spolupráci s těmi počítadly ukázala, že ten potenciál jaksi té cyklistické dopravy v Praze je hodně velký. Já nevím, na kolik to bylo spočítáno, ale bylo to pětkrát víc, ale v číslech s tím, že ještě pro lidi vlastně nepracovalo, ten den si vzalo volno. Tak jako já jsem nějak počítal, že to bylo prostě asi třetina zaměstnaných lidí, jo, ten den do práce na kole. No. Takže já přidám slovo dalšímu panelistovi, Rádiu Fiorovi. Dnes jsem si právě vyzkoušel novou úpravu křižovatky kapitána Jaroše a musím říct, že opravdu se mi tam přejíždělo o hodně příjemnější, ale já opět zapomínám na diskuzi a jsou tady dotazy, takže Jana Nová. Já jsem se chtěla zeptat, mně to připadá, že se řeší vztah cyklistů a automobilové dopravy, ale vztah cyklistů a chodců se moc jakoby neřeší. Jo? Oni vlastně ty cyklostezky, kde vedou po chodníkách, a tam je to naprostá tragédie, protože ty chodci jsou ohrožený, není to dobře značený, pokud se tam postaví lampa, je to vždycky v té cykločásti, lidi na to nejsou zvyklí a možná je to i ta tradice vlastně, že ty zákosy se budovaly vždycky pro ty auta, ale pro ty chodce se to neplánovalo, nebo čím to jako je? Tak to tak často i třeba někdy bohužel dosud. Každopádně ohledně té koliznosti určitě platí a vyplývá to i z těch průzkumů nebo i z té reality. Určitě menší koliznost je mezi jízdními koly a vozidly. A
ty stezky, nebo nejčastěji právě ty stezky, kde je ten provoz společný spotřeby, pouze patří k tomu, co je nejrizikovější, ale ten základ je zase opět spíš v tom, jaké jsou tady vůbec, jak se k sobě jako mezi lidsky chováme, protože ono se pak přesně propisuje do toho dopravního chování. Nicméně určitě tou snahou je primárně tou cestou ten prostor toho města sklidňovat a naopak vytvářet sdělený prostor, snažit se opravdu vytvořit ty podmínky pro to, aby se na tom kole ty lidé vlastně nebáli jezdit společně s těmi auty. A naopak, aby vlastně ty veškeré vlastně chodníky nebo stezky se primárně uvolňovaly pouze pro ten pěší pohyb nebo třeba pro tu rekreaci a podobně. Zase je to takhle velmi zjednodušeně řečeno, protože pak je těch mnoho míst, kde třeba ta cyklistická doprava jinak než společně s tou pěší být nemůže, stejně tak jako třeba v centrální části města, kde vlastně jsou rozsáhlé pěší zóny, tak tam asi i ten nejlepší způsob v tuto chvíli určitě, takže vlastně tam nejsou žádná zvláštní opatření, funguje to pak jako sdělený prostor a psychologicky, když se opravdu mělo chovat tak, aby vlastně ti lidé, pokud se chovají aspoň trošku ohleduplně, tak vlastně prostě zvolní a ten pěšák je tam na prvním místě. Byť je pravda, že zvláštní by v sezóně někdy o víkendu, když je pěkné počasí, tak ty stezky, to je prostě zoufalý. Souhlasím. Já bych chtěl upozornit na negativní vývoj v Číně. Před 30 rokama se tam jezdil do práce hlavně na kolech, jo? A dneska v autech a hned stoupla ta nemocnost těch Číňanů samozřejmě, že jo, negativní vlivy k té autodopravy. No a mělo by se to nějak někde prezentovat víc, že jako tenhle ten vývoj, co oni si vzali, tak jako, že vede nikam, že jo, prakticky k záhubě, že jo. Tak ono je to o tom, jak vlastně asi každé to město nebo teda ta země takhle prostě postupně objevují a co funguje, nefunguje, asi se bohužel, byť by se vlastně některá ta města nebo země mohly už opravdu rovnou poučit a neopakovat ty chyby, tak asi do té míry, pokud se každý aspoň trošičku nespálí, tak nám vlastně nedojde. To je i náš problém a netýká se to jenom dopravy. Takže ještě dva dotazy, které jsou. Já bych se chtěl zmínit k tomu problému, co říká paní Dlouhá, proč byly zrušeny zvonky, když jsou dopravní značky společně pro cyklisty a chodce. Jo, a teď se třeba vyhybám louži, takhle už šlápnu, kole jede za mnou tiše a málem mi přejede nohu. Já, jenom k tomu, můj komentář je ten, že dle současných zákonů o provozu na pozemních komunikacích kolo musí být opatřeno zvonkem. No, takže nebyly zrušeny. Nikdo je nemal. S veškou sportovního kola. Nebo to po množství není. Není. Tak to vím špatně. Ale městská policie mě to kontrolovala. Bych tomu měl za pravou na kole, což je web, kde se snažíme jako lidem říkat, jakým způsobem se mají na kolech chovat ve městě, že prostě my tam jasně doporučujeme, že aby si člověk, kdo chce jít po městě, zvonek na to kolo dál a aby, když jede po cyklostezce, kde jsou chodci nebo i po chodníku, tak aby ze zvětší vzdálenosti prostě zvonil už jakoby třeba na 30 metrů, pomalu se přibližoval, byl připravený vždycky zpomalit do kroku nebo i zastavit. Jo. Prostě to je způsob, jakým se ty lidi v sobě mají chovat, nebo měli by se chovat, bohužel teda je to nějaký procento lidí, kteří to ignorovali, chovali se slušně. Já jenom takovou malinkou epizodku. My jsme chodci, nakonec jsme jezdili dlouho, protože jsme bydleli v Holandsku a kolo jsme opustili. Chodíme pěšky. A jednou takhle za náma vyrazil někdo, to jsme šli někde nahoře, na Barandově, žádná si po pěšině. Jede za náma auto, brzdí, zlobí se, uskočili jsme někde do rožky, od nás předjel a mu říkám, pane, opatřte si zvonek. A on se otočí a říká, pani, na Porsche si taky nedáte klaxon. On měl nějaký super sportovní cos. Takže ono to asi bude jako v té Číně s těma Číňanama, ono to nějakou dobu bude. Ten problém budou v tom mezilického chování, nechci jich musím dopravit. Ono je to mezilidské chování a vůbec to, že ty, zase ty lidi se ale na ty kola musí zvyknout. Jo, já jezdím po ty evropský, tak jako ty chodce nikam nehoním, ale prostě oni se omlouvají. Když, jako, když je objíždíte, tak oni se omlouvají ty chodci, že tam
zavazují. Oni to vidí, ale neslyšejí to, že to opravdu. Přesně o tom zájemu zvykání si a samozřejmě i tam, kde právě se na tom kole jezdí víc, tak a ono i na té Praze to podle těch statistik odpovídá, že opravdu prostě ta relativní třeba nehodnost klesá. A i to, co tady zaznělo, tak je určitě pravdou, že ono, když se přesáhne ta kritická hranice, což znamená, že třeba nějakých těch 5-7% cest, což je přesně to, co by v Praze podle té koncepce mělo být v roce 2020, pokud bude naplňována, tak to je přesně ta kritická mez, vlastně, kdy opravdu i každý v tom svém okolí už prostě má, už v rodině nebo svých známých opravdu někoho, kdo na tom kole naprosto běžně přirozeně jezdí. A to je to docela dost důležitý zlomový bod, který opravdu prostě posuje potom to celospočenské vnímání dál, protože v tuto chvíli prostě pro mnoho lidí je to opravdu vždycky, že na tom kole jede pouze nějaký prostě šílenec, blázen nebo tak a prostě v té chvíli prostě každý z těch lidí už prostě vždycky ve svém okolí má jednoho nebo víc lidí, tak je to na něčem jiném úplně. Takže poslední dotaz teď, Honza Zemá. Integrace cyklistické dopravy do veřejné dopravy. Značná rezervace je taky v tom, že v Praze chybí nejméně 20, možná 40 vlakových zastávek, které už je velká pražská radnice odmítá nedalší jako stavět. A teď udělal oni ten osudný pouze, že prodal za díkeň tunely pro 250 metrů, ono tak do podlahy už zastávka není a ještě si pár na ní tady počkáme, když se to dopadne. Druhá taková věc, ta cyklistická stezka Rokytka jsem ukazoval, která se mě přerušila na dva roky. To povolil za naprostej účinný kompromitační, protože nevím, jak ty koordinaci došlo, ale jako se stát to nemělo a politici jsou z toho na větvi a pozice zle v této souvislosti mluví o těchto trasovým cyklostezky. Bohužel, ale jako tady to někdo příliš honlivý a já teda možná na to... Tušli by se státem utála, to měli na cestě, tak více, úplně necítím k tomuto povolat, tak jenom aspoň z informací, které tady mám k dispozici, tak opravdu ten bytový dům se měl stavit na té Rokytce už vlastně dřív nějaké koordinace, ale ono došlo k tomu, že prostě tam byla zbržděná ta zahájení té výstavy, protože asi ten developer neměl finance nebo z jakého důvodu. A na druhou stranu dneska už se vlastně postavit musela, co se to bylo vázáno vlastně na nějaké dotace a tak, čili tady určitě tyhle podrobnosti byly i v tiskové zprávě magistrátu, tuším, a ta situace je taková, že s tím se dopředu teda počítalo a pokud si můžete vybrat, jestli ta stezka takhle bude realizovaná, byť třeba za cenu nějakého omezení, nebo by se kvůli tomu nerealizovala vůbec, tak za ty 3-4 roky se na to stejně už určitě ani nespomene. Ale tady opravdu tohleto byste se asi měl pak raději přímo obrátit případně na město. Prosím, integrace, jestli můžu ještě druhý komentář k tomu, co říká Honza Zeman. Integrace jaksi do městské dopravy, zvláště do vlakové, je jedna věc, je to, hlavně na tom papíře to vypadá velmi hezky, ale a s těma zastávkami, speciálně s těma cyklistama, bych to tak zle neviděl. Ale co vidím velmi špatně, je vlastně kapacita těchto dopravních prostředků. Celý velký příměstský vlak, Elefant, má 6 míst na kola. Takže v podstatě nejkapacitnějšími na kola jsou původní malé červené motoráky, které mají velkou plošinu, kam se dají dát kola. V metru zase vlastně super mají být dvě kola, v tramvaji tuším jedno nebo dvě. Jo, takže tam sice... Však, v té prezentaci tam z těch podkladů Rokytu to bylo docela podrobně rozepsáno i v tom metru, je to vlastně tuším aspoň 10 kol na jednu soupravu, ale však dále podrobně je Tomáš Prusik z Rokytu, který určitě je velmi rád na tyto věci odpoví rovnou, protože je k tomu naprosto nejpovolanější. Platí do metro 10 kol na soupravu, platí už 3 roky a vždycky mě znova a znova zarmoutí a zarazí to, jak veřejnost, která si myslím, že by informovaná být měla, tak není. Takže 2 kola na soupravu neplatí už asi 4 roky. Omezení přepravy ve špičkách, mimo špičky, taky už asi 3 roky. Ale kuřáci to všichni myslí, ale i ty, co je naklad, třeba koupějte se na internetu. Já... Dobře, dobře. Já si můžu dát ještě připomínku k těm vlakovým zastávkám. Vlakové zastávky v Praze 8 se chystají dvě. Chystá se tam Karlín a Rokytka u Kříže. A ta zastávka u Kříže si myslím, že by byla velice potřebná a velice užitečná. Investorem v tuhle chvíli by měl být nikoliv město, ale Správa železniční dopravní cesty,
A v podstatě podmínkou právě železniční dopravní cesty na zahájení úvah, jestli tedy postavit, nepostavit, je, že v podstatě chce od městské části, aby připravila takovou studii, která prokáže smysl a umístění té zastávky. A to je zase ta politická podpora. Praze 8 radní připravil žádost nebo připravil přípravu projektu a rada mu to většinově zamítla, protože báli se údajně toho, že zastávka Rokytka by mohla ohrozit výstavbu městského okruhu, čili zase dostala silnice přednost před železnici. Takže teď už dávám opravdu slovo Ratěvi Filerovi jako dalšímu panu místovi. Halo, je to? Dámy a pánové, dobré odpoledne. Díky tomu, že už mý předřečníci spoustu věcí řekli, tak já budu to mít jednodušší v tom, že budu moc hodně přeskakovat a budu se věnovat tomu, jak je to vlastně s cyklistickou dopravou nebo s cyklistikou vůbec v Praze z pohledu našeho občanského sdružení. Toto už jste taky viděli u kolegy úpravy křižovatky kapitána Jaroše. Já k tomu teda řeknu, že vlastně ten tlak ze strany občanských iniciativ a veřejnosti v podstatě byl, řekl bych, dovršen takovým zesílením toho nátlaku teď těsně předtím, když jsme se dozvěděli, že ta křižovatka se má zrekonstruovat bez těchto opatření. Zhruba před čtvrtrokem jsme se to tady dozvěděli, už to bylo předtím předjednáno, že to tam bude, pak to z toho zase vypadlo. A vlastně ve finále řadou nějakých jako peripetií jsme se dostali až k tomu, že jsme museli interpelovat pana primátora, přičemž jako vůbec takováhle věc by neměla být jakoby v jeho prostě pozornosti, jo. To je v podstatě drobnost, jedna křižovatka. Ale aby to tam bylo, tak aby jsme to měli potvrzeno prostě, tak se musel se takhle lámat úplně přes koleno. V podstatě nesystémově, nesmyslně, ale jinak by to tam teď asi nejspíš vypadalo dost jinak. Takže samozřejmě ty zásluhy nejsou rozhodně na tom, a to tam se na tom podepsalo takový dlouhodobý tlak všech možných sdružení, všech i lidí v rámci magistrátu, kde jsou opravdu uvnitř jakoby v těch různých orgánech lidi, kteří něco se snaží, jak pro, řekněme, pro ty moderní trendy v dopravě, to znamená sklidňování pro pěší, pro cyklisty něco dělat, ale v podstatě mají tak slabou pozici, že tam jakoby zevnitř nezmůžou skoro nic, oni můžou jakoby tak nějak připravovat ty podklady a doufat, že se toho někdo chytne, nebo že se to nějakým způsobem vynutí zvenku. Takže i jako třeba díky její součinnosti a tak dále se to nějakým způsobem občas daří. Bohužel teda takovýhle křižovatek je v Praze podobně problémových a odhadli několik desítek, kde jako představa, že bychom s každou křižovatkou chodili čtvrt roku za primátorem, je dost nemyslitelná, takže výsledky zřejmě v jiných míst nebudou tak slušné jako v tomhle případě. Já teď přeskočím zcela kapitolu o tom, jak to vypadalo v historii, nebo to všichni asi už jste tady vlastně slyšeli od kolegů. Jenom řeknu to, co se dělo zhruba v posledních dvou letech, kdy jsme byli svědky takového postupného poklesu zájmu o cyklistickou dopravu, a to zhruba od roku 2010. Kdy se nějak tak pan primátor Bém přestal to více zajímat a slábla jeho pozice. A poté tedy vlastně poslední rok už před volbami v roce 2010 vlastně došlo i ke změně na postu radního. On Štěpánek byl odstaven a tím bych řekl, že také jakoby se snížil jakoby o nějaký stupeň jakoby ta politická podpora. Pak byly nové volby, byl tam jako radní pro dopravu pan Březina, kdy se to zase nějakým způsobem změnilo a teď se hledaly cesty, jakým způsobem najít nějakou komunikaci, a my než jsme se s ním vůbec třeba za sdružení zkomunikovali, tak vlastně už byl pryč. Takže
Po roce je tu zase nový pan radní pro dopravu, pan Nosek, a zase s ním jsme nějaké něco zkoušeli a z tuto chvíli třeba my jsme za to združení moc úspěšní nebyli, nicméně na poslední komisi pro cyklistickou dopravu pan radní dorazil a jako vyjádřil nějakou omezenou podporu rozvoji cyklistiky a k tomu, nakolik je to vlastně omezené, jako by to prohlášení se třeba ještě dostanou. Tohle jste tu všechno už viděli, mnohem hezčí provedení. Možná tam nezaznělo to, že podle průzkumu alespoň jednou týdně jede po Praze zhruba 150 000 Pražanů, což je jako ohromné číslo v podstatě. A to, že to, jak ta dopravní cyklistika vlastně roste, tak už vyrovnává na řadě míst tu rekreační. To znamená, že tady v centru Prahy na těch sčítačích jezdí víc lidí v týdnu, než pak o víkendu. Jo, takže to je asi jakoby jasný znamení toho, že to dopravně toho začíná být čím dál tím důležitější. Já bych možná řekl ještě něco k těm faktorům, který to ovlivňují tady, co byly na začátku. Praha má samozřejmě jako každé město nějaké své vlastnosti, kdy ty příležitosti tady prostě nějaký, který nám to dávají, máme. To znamená, že třeba to, že to centrum v podstatě do toho 19. století, ještě co se stalo v 50. letech, tak je poměrně kompaktní, není moc velké. Dokonce, ať si kdo chce, to si říká, není zase až tak příliš kopcovité, protože tam ty výškové rozdíly v těch starších čtvrtích jsou opravdu do 60-100 metrů maximálně. My jsme dělali si analýzu, ze které vyšlo, že převýšení na denní cestě 50 metrů teda snižuje, nebo do 50 metrů vlastně výrazně nesnižuje, jako by chuť lidí jezdit na kole. To znamená, že když člověk jezdí třeba z Vršovic a nemusí přes ty Vinohrady přes kopec, tak vlastně ho to nějak neomezuje. A i ty Vinohrady, tak tam je to asi 70 metrů rozdíl, takže sníží tu jeho jakoby chuť, jo, že třeba by jezdilo 7 lidí z 10 z těch Vinohrad. Takže tohle jakoby jsme si zjistili tady pro Prahu. A co je šance pro Prahu je, že kolo může převzít v centru jistou část dopravní zátěže, protože když se podíváte, tak aut sice, ono na ten počet aut v centru jich není zase tolik, jakoby, protože jsou ty ulice tak stísněné, tak to vypadá, že jich je tam strašně moc. Současně tu veřejná doprava, která je strašlivě zahrabaná, protože metro máte v centru předspané daleko stanice a tramvajová sítě je v tuto chvíli dost nekompletní, bych řekl, v centru. A v tu chvíli jakoby to kolo by mohlo napomoci tomu, aby se v tom centru dalo pohybovat poněkud pohodlněji. Praha má samozřejmě problémy, zvlášť to, že věnec sídliště opravdu, kde bydlí už dneska velká část, většina skoro populace Prahy, je opravdu už vysoko, daleko, a to spojení někdy je dost problematické na ty kopce okrajových sídlišť. Problémy známé legislativní, kdy v podstatě tady Praha má 150 km cyklostezek, ale jenom 30 přejezdů pro cyklisty, což vypadá, že všechna ostatní křížení s komunikacemi jsou řešena pomocí přechodu pro chodce, kdy ten cyklista má za úkol teda za povinnost slézt a můžeme předpokládat, že takových míst je několik stovek zhruba na těch 150 km. Takže vidíte, že jako jsou tu nějaké věci, problémy, které jaksi nejsou na místní úrovni. Částečně teda jo, protože se ty věci nějak spalují, ta řešení, a dá se tam taky zablokovat ledacos. A některé ty věci nejdou legálně v podstatě dneska udělat. A malá politická podpora k tomu se dostane. Můj odhad, pokud jde o Prahu, tak je opravdu na kopcovité město s takovými vzdálenostmi a s takovou dopravní strukturou, že Praha má na to, aby měla 5-10% dopravy opravdu jako řešenou pomocí jízdního kola. Myslím si, že není to žádná Kodaň, která má v tom centru 50% celoplošně nějakých 35%, ale není to, nebude to, já nevím, ani Mnichov, myslím si, z 18 nebo z kolika procenty, ale ten je sice třeba Praze podobný, ale je víceméně placatý. Takže prostě my máme ale šanci, ono u těch 5-10% je poměrně dost, dokáže to odlehčit ostatním druhům dopravy, což je strašně důležité pro to situaci, jak je ta Praha přetížená.
Teď už se dostanu k tomu, jak funguje Družení Automat. My jsme vznikli, jsem u toho ještě teda rozhodně nebyl, v roce 2003 jako iniciativa, kde se sešli lidé, kteří jezdili na kolech, kteří dělali urbanismus, kteří byli také ale umělci. Možná i díky tomu se v podstatě jsme se nějak jako nezabředli úplně do nějakého zuřivého aktivismu nebo jen do technikálí, ale dělali jsme strašně moc dalších věcí. Dělali se velké cyklojízdy, což jsou ty velké akce, kdy se jede po městě od posledních několika letech, už jsou ty akce, ty největší dělané, tak, že to je spolupráce s policií, uzavírají se ulice a loni jsme měli na jaře na jarní cyklojízdě 4000 lidí, v září jsme měli 7000 lidí odhadem. Teď máme cyklojízdu za zhruba 14 dnů, 19. čtvrtek 18 hodin, tak se můžete zajet podívat na Jiřího z Poděbrad a projet se s námi, kdo chcete se projet na kole po městě bez dopravy. Dělali jsme v podstatě, zapojili jsme se do té práce Komise pro cyklistickou dopravu nějakým způsobem, zhruba různými způsoby, zhruba v roku 2007-2008, já přesně nevím, tehdy jsem tam ještě taky nebyl, ve spolupráci prostě v návaznosti na snahy původně Sdružení oživení a jiných subjektů jsme tlačili na problémová místa, případně na toho kapitána Jaroše. A pokud jde o naše další agendy, tak já jenom řeknu, že tamhle jsem nechal jakoby leták s našimi aktivitami, leží tam, můžete si je pak vzít, kdo máte zájem. A v podstatě dvě takové velké věci chceme dělat. Jedna je sklidnění dopravy na Smetanově nábřeží, kdy sbíráme prostě podporu pro to, aby tady vznikla nějaká sklidněná zóna s průjezdem tramvají a s minimem prostě dopravy. A druhá taková velká věc je humanizace severojižní magistrály, kdy v podstatě z té jizvy, kterou v tom městě dělá těch 100 000 aut denně na Mlevagerově a Sokolské, je snaha vytvořit něco, co bude sice jakoby významně přispívat k tomu, že teda tady ta automová doprava nějaká bude, ale nebude to tak zničující, budou tam třeba z dvoutřetinové nebo poloviční objemy prostě vyjednat nějaký rozumný kompromis, tak aby tyhle ulice, co jsou teď magistrálou, fungovaly taky trošku jinak než jenom jako kanály pro prostě potrubí pro dopravu plechové v podstatě, když to řeknu takhle expresivně. V těchto těch řešeních my, pokud jakoby o tom mluvíme, jak se snažíme na tu cyklistickou dopravu spíš nezapomínat, než že bychom ji tam měli jako něco důležitého. Od roku 2008 funguje web Prahou na kole, kde se snažíme nabízet informace o tom, jak jezdit, jak prakticky se chovat v provozu, jak kudy jezdit po tom městě, o tom pak bude mluvit tady kolega ještě, ale i také zahraniční inspiraci, vybíráme tam nějaká zajímavá videa, když ta videa jsou v cizí řeči, tak angličtině nebo v jiném jazyce, jak se snažíme k ním dělat titulky české a tak dále. V loňském roce jsme tam měli asi 100 000 sledovatelů toho webu, také výrazně díky té stávce, kdy jsme v podstatě tam poskytli návody, jednoduché návody, jak je do toho města pro lidi, kteří se do něj ještě vlastně podvážili. Od roku 2006 funguje cyklistická mapa Prahu na kole, která je teď má takový nový tvar, o tom bude kolega mluvit zřejmě. V roce 2010 byl volební rok, takže jsme dělali diskuze z politiky, jsou z toho videa, to tady zmiňoval pan zastupitel, a jsou z toho výstupy, z toho kuchařka jakýchsi návodů, co by město mohlo dělat. A cyklodoprava je tam z těch čtyřech jakoby kapitol, vlastně veřejné dopravy, automobilové dopravy, veřejného prostoru, cyklodoprava je tam to čtvrté téma, které to doplňuje. Od roku 2011 v Loňska děláme kampaň do práce na kole, oni byl první ročník, kdy se lidi mohli přihlásit, sestavit si ve firmě nebo v podniku tým a počítali si kilometry a mohli vyhrát hezké ceny, vodní cena bylo myslím městské kolo,
a v jiné kategorii byl zájezd pro dvě osoby do Kodaně. Dali se tam, dělali se kolem toho nějaké videa, statistiky, na konci byla party. Bylo to takové jako fajn, bylo tam 1000 lidí, kteří zhruba jezdili a sčítali ty kilometry. Letos chceme udělat druhý ročník a doufáme, že se přihlásí daleko víc lidí, teď už to pojede nejenom v Praze, ale přihlásilo se i několik dalších měst, kde spolupracujeme s těmi místními skupinami, které to tam vlastně organizují. Dost důležitý projekt je vzdělávací, kdy vlastně vznikla jakoby jakási metodika informační školních výučů, kde jsou různé pracovní listy, vzorové hodiny. Vlastně je to kompletní výukový materiál, díky kterému může ve škole, ta škola jakoby naplnit v podstatě různé hodiny tématem udržitelné dopravy. Kromě toho se v rámci toho projektu pořádají jak různé akce jako školní cyklojízdy, literární, dětské literární soutěže a podobně. Konečně aktuální témata v tuhle chvíli, která ještě nějakým způsobem chceme třeba tlačit, tak jsou v podstatě zklidňování dopravy, tempo 30, myslím, že bude v následujících letech v Praze věcí, která projde nějakou diskuzi a která se rozvine. A specificky cyklistické téma jsou cyklotvousměrky. Já si tady přečtu to, co jsem si vyslechl ve Vídni, takovou krásnou větu, jakože to nejde, tak v podstatě v jakékoliv ulici, kde může auto předjet cyklistu, tak by neměl být problém dovolit cyklistům projezd proti směru. Asi tak. Takže si můžeme představit, jako, že v podstatě ten problém je v reálu jenom jakoby v našich hlavách a v nějakých lejstrech, ale není v reálu, není ve skutečnosti. Tady je ukázka webu Prahu na kole, teď jak vypadá asi 3 dny, zrovna jsme ho úplně předělali, takže můžete tam najít spoustu informací, kromě o těch praktických, jaký je dneska počasí na kolo a kde je co zavřený, až prostě po nějaký návody a aktuální článek je tam, teď vidíte, visí prostě ten nebož, protože je to novinka. To je náhled cyklomapy, takže to asi ještě bude prezentace. Jo, tak výborně. Web cyklojízd, kde v podstatě každý měsíc je malá cyklojízda, teď je cyklojízda velká, takže budu to všechny informace. A k právě začínající kampani do práce na kole, to poběží v květnu, brzy bude možno se zapsat a vyrazit. Takže to jsou naše jakoby aktivity. A teď pokud jde o nějakou vizi, proč vlastně, kromě toho, že se řekněme nám na tom kole docela pohodlně jezdí, většině z nás, co jsme v tom sdružení, tak co vlastně jakoby vidíme důležitý, jaký místo má mít ta cyklistická doprava, protože to není jenom jakoby kolo pro kolo, ale opravdu si myslíme, že je to jako fakt důležitá součást nějakého řešení, celkového řešení dopravy v Praze, že to znamená, že to kolo se stane nějakým pilířem, na kterém bude stát společně s dalšími to, že se zlepší současný stav přepuštění automobilovou dopravu, přepuštění města automobily jako takový. Znamená to, že bude součástí jakéhosi aktivního plánování toho, jaký vlastně mají ten budoucí podíl jaké dopravy. Když se podíváte, tak jediný vlastně, co má dneska jakoby nějakou vizi, kolik toho má být v roce 2020, kolik toho má jezdit, tak je právě to kolo, které má tady tu koncepci, kde je napsáno, že v roce 2020 se dá jako je cílem mít tam těch 7%. Ale města, jiná města mají prostě to samé definované pro ty ostatní druhy dopravy. Vídeň si řekne, že my chceme, teď máme třeba z 33% podíl automobilové dopravy a do roku 2020 budeme chtít to snížit na 25% a potom dělají opatření, která vychází z tohohle cíle. To tady v Praze prostě není. Tady je se v podstatě jakoby prostředek zaměřuje za cíl. Když se říká, že se mají dostavit v okruhu jasko, říká se, že to je cíl a pak bude všechno dobře, ale není to jenom prostředek k tomu, aby se nějakým způsobem změnil dopravní systém města, aby něčemu vyhovoval. A vůbec se nemluví o tom, čemu vlastně má vyhovovat. Takže to myslím proto,
A tam to cyklo pak funguje jako nějaké odlehčení, kdy pomůže snížit jakoby tlak na to, aby se jezdilo jinými dopravními prostředky. Současně je to dobrý v tom, že se dá, se tím zlepšuje kvalita veřejného prostoru. Když se podaří snížit v tom obecním řešení, si snížit zátěž aut ve městě, tak se dají použít, dají se ty ulice používat jiným způsobem, než jenom k tomu, aby se tam člověk co nejrychleji dopravil z A do B. Součástí toho komplexního řešení je snížení emisí hluku. Do tohoto cyklu opravdu si myslíme, že zapadá. My máme nějaké představy, že to odlehčí tomu centru, o tom jsem už mluvil, že to dokáže lidi dostat na kolo při cestách do práce, což zatím je prostě dost malý podíl. Že lidi nebudou jezdit jenom když je hezky. To tady opravdu je strašně silná ta sezónnost v Praze a dokonce i když se stačí, aby se zatáhlo, tak už lidi na to nesedají. Je to asi spojený prostě tím, jaké to má kořeny v té rekreační cyklistice. Že lidi jsou tak zvyklí jezdit jenom výletně, že to horší počasí jako výrazně odrazuje to vidět na těch sčítačích. Použití kola pro místní cesty, na nákupy a tak dále. Jako prostředek nezávislosti na automobilu, když tam bylo těch 44% domácností v Bazileji, které nemají auta, to je tady řek náročné dosažení, ale věříme, že prostě dost lidí to auto nebude potřebovat a nakonec ho nepořídí, protože k čemu potom? A konečně, že jízdní kolo se stane běžnou součástí života každého z nás. Pokud jeho představu o té síti třeba komunikací, tak v podstatě to odpovídá té koncepci, co je tady ze strany města, ale která jakoby se víceméně nenaplňuje v posledních letech. Nebo ona se v podstatě napsala a mám teda obavu, že se skutečně nenaplňuje. To znamená, základ je nějaká síť tras, kde se dá jezdit, kde můžou jezdit děti od 10 let, naprosto bez problémů. Můžou tam tu jezdit do školy, můžou tam jít rodiny na výlety přes celý město, rodina do zoo, cokoliv. A tahle ta síť musí být nějakým způsobem souvislá, nemůže být přerušená v centru, jako je to teď, tady tím jsme tam novým nábřežím. A přesto doplňková síť, která umožní jezdit po tom městě kvalitně, rychle, dostatečně. Víceméně jsou to ty komunikace, ty cesty v provozu, ale rozumně. A co je strašně důležité, aby ta řešení byla souvislá. Aby ten cyklista nejel po nějaký kilometr po krásné cyklostezce a pak tam neměl s proměnutím bytomou křižovatku, ve které musí slézt z kola, vést to přes 3 přechody, a nebo, protože když tam bude člověk jezdit měsíc, tak se na to buď to vykašle, anebo tam hucne do provozu a začne tam jezdit jak blázen a pak jsou z toho ty kontroverze. Další věc, kterou si myslím, že je důležitá, je opravdu viditelnost těch kol. Jak tu zaznělo, že někde se kola kradou, někde se nekradou. Já si myslím, že spíš, že někde jsou kola vidět v ulicích a někde nejsou. Že když půjdete do Vídně, tak díky tomu, že tam jsou všude stojany přímo na ulicích a už se na to lidi zvykli, tak je prostě nechají v těch stojanech. Jasně, že doma si to stačí do dvora třeba, ale když jdou někam do města, tak to prostě šoupnou k tomu nejbližšímu stojanu, který je blízko. Není jako, já nevím, nevíte někdo, kde je tady nejbližší stojan na kola odkud odsaď vůbec? To já nemám tušení, teda se třeba po právnické fakulty. Jo, na magistrátu je nejbližší na Mariánský, jo. No, to je dál. Kde? Na Závladí. No, tak to zase není tak hrozně. To je jenom přes... Je tady Závladí. Jo, Závladí. To nevím, to Závladí jsem sice použil, ale prostě strany, no nic. A co strašně moc dělá pro to, aby ty kola byly vidět, tak je fakt ten systém těch automatických klíčoven. Ono to tu nezaznělo, v té Paříži to udělali současně s tím, kdy přidali tu infrastrukturu, takže to nebylo tak, jako že řekli, nejdřív musí jít infrastruktura, pak budou teprve ty systémy těch klíčoven. Oni šli jakoby ruku v ruce a v podstatě to, že začali tam jezdit lidi na těch kolestech klíčoven i jako v místě, kde to fakt ze začátku moc nešlo, tak je to vlastně daleko víc tlačilo k tomu, aby proto udělali i ty legalizace těch průjezdů. Takže jako to je jenom zase věc politický vůle, prostě se toho nebát a jít do toho. A konečně naše představa
taková, jak to, co vidíme v těch městech, kde se na tom kole jezdí, tak prostě tam už se nekoukají na cyklisty jako na pověsi, kteří se chovají divně v tom městě, nebo na lidi, kteří tak milují kola, že bez ní nemůžou být ani tam, kde je to nesmyslné. Ale prostě jako na každého z nás, kdo jednou pro tu cestu použije tenhle dopravní prostředek, protože se mu hodí, jednou použije jiný dopravní prostředek, protože jede někam jinam, pojede jednou, pojede metrem, jednou půjde pěšky, jednou pojede na kole, jednou pojede autem, prostě volí si dopravní prostředek a to kolo patří do té regulární nabídky toho, z čeho si může vybrat. A že jízdní kolo je prostě běžný předmět denní potřeby, dokonce i spotřeby. Jako Praha má trošku vyšší nároky na kvalitu těch kol, protože jsou ty kopce a je tu prostě dlažba, takže se tu nedá jezdit na úplně jiný kole, který se snadno rozpadnou, řekněme. Ale i tak, jako dá se tu jezdit způsobem opravdu zamykat kolo na ulici, není problém města a tak dále. A konečně v každém takovém městě se v podstatě vzniká jakoby obrovská kultura spojená přímo s těmi jízdními koly, což je takový to, aby to nebyla jen tato subkultura, ale současně hezký, když je to bohatý, když je spousta lidí, kteří kolem těch kol dělá nějaké kreativní věci. A to prostě, když bohatne, tak pak jako je to vlastně i do jisté míry zajímavý způsob propagace ty cyklistické dopravy. A teď, co nás čeká, a zřejmě nemine, protože to opravdu kolega Cak říkal, šlo to lépe v těch letech kolem roku 2009, taky protože to šlo tehdy snáze, jak kvůli té politické podpoře bylo lepší, tak kvůli tomu, že to opravdu šlo technicky snáze. Teď to bude hůř, ty věci, které se je potřeba postavit, tak, nebo vyznačit, zlegalizovat, tak jsou v centru města. Ve chvíli, kdy řeknete, my bychom tady potřebovali pro bezpečnost cyklistů nějaké odbočení, potřebovali bychom tu zrušit dvě parkovací místa, tak už nemusíte říkat nic dalšího, prostě jste skončili. Jo. To samé se týká cyklo obousměrek. Já znám kauzu ulice Šeříkové, která je taková zábavná v tomto. Prostě tam je strašně dlouhá historie toho, jaká byla snaha tam dovolit průjezd cyklistů, se tam dělali sčítání. Vyšlo nám, že tam za den projede 400 cyklistů, z toho 200 v protisměru a za ten den tam projede 100 aut, jo, ve správný směru teda. Takže tam v tou ulici prostě projede víc cyklistů za den v protisměru, než aut v normálním směru. Jo. Přesto, a navíc jsou to takhle prostě mizivá čísla, zvlášť u těch aut. Jo. Ta ulička vede vodníku někam, jakoby je to prostě jenom místní pro ta auta. Pro cyklisty je to součást hlavní trasy. A já nevím, kolik bylo pokusů s tím něco dělat, a já doufám, že prostě na to časem dojde, protože ta, jakoby ta zásada rozumná, tam je fakt místa spousta, tam prostě jenom ten problém je někde v nějakých ničinách. A o parkovacích místech jsem mluvil, někde to bez toho nepůjde. A v tu chvíli s tím budou potíže. Třeba ty cyklopruhy na ulici typu Vršovické, byl takový zajímavý boční efekt. Tam byly vlastně dvou pruhy a udělal se potom parkovací pruh, cyklopruh a normální pruh jede. Takže tam vlastně v rámci těch opatření dost často se, pokud si pamatuju, zvyšoval počet kapacita pro parkování. Jo. Takže i to může být, mohlo být jakoby tím, že se tomu, pak se tomu tolik nebrání nikdo, prostě protože tam to počet těch parkovacích dní zvyšoval. Když dojdeme na nějaká prostě konkrétní místa, tak se bude muset snižovat a to nebude snadné. Pak je tu politická podpora, která je v tuhle chvíli opravdu, já řeknu, že je málo zřetelná a nejasná. Jedna věc jsou finance, kdy se prostě něco vylobuje na tom konci roku nějakým způsobem a pak se dá ty peníze i nějak třeba dá se žádat nebo něco dalšího. Ale tady existuje jistá podpora cyklistiky jako obecné i cyklistické dopravy, ale nikdo si to, i z těch lidí, kteří to podporují, my když jdeme za automat, prostě pojďte nám podpořit kampaň do práce na kole, když můžete skvělý nápad a máme prostě záštitu na tuhle kampaň prostě ze strany magistrátu, všechno skvělý,
ale není to vůbec spojený s tím, že tady existují nějaké strategie, které by to mělo naplňovat. Týká se to toho konceptu rozvoje cyklodopravy, o kterém se tady prostě od té doby, co byl schválen, tak se o něm jako tak mlčí a vůbec se o něm mluví. Podobný dokument, dokonce daleko důležitější, je integrovaný krajský program snižování emisí, říkám to dobře, což je prostě dokument, který ukládá město, vlastně město samo uložilo, protože muselo, realizovat asi 100 konkrétních opatření, kde doprava je jakoby dost velká, nebo největší část v tom samozřejmě. A jsou tam prostě konkrétní body od cyklodopravy přes ní to všecko. A my jsme si to analyzovali a co jsme zjistili, že všechna opatření, která neomezí automobilovou dopravu, se do jisté míry realizují. Zatímco opatření, která by měla automobilovou dopravu přímo omezit, se prostě vynechávají. Město mělo dělat do konce minulého roku zákonodárnou iniciativu na mýto pro auta v centru jakéhokoliv města, teda speciálně na Prahu. Samozřejmě, že to neudělalo, přitom to jako nevím. Já nevím, to na tom nic není, jako udělat něco takového, tomu prostě vůbec nic nebránilo, akorát to nechtějí dělat. Myslí si, že jako to asi dělat nebudou. Pak se tváří, že ještě to je to taky docela legrační věc, že některá ta opatření, vlastně, která omezí automobilovou dopravu, oni je dají do té koncepce, jako že se zrealizují. Třeba je dají do EI pro další část městského okruhu, jako že se zrealizují, ale současně všichni říkají, to je politické rozhodnutí. O tom my nemůžeme jakoby rozhodnout odborně, o tom se musí rozhodnout politicky. Ale všechny různé koncepce městské už s tím počítají. Prostě proto, že kdyby se s tím nepočítalo, tak jim vyjde, že to město se tady do 10 let prostě udusí. Takže zhruba tímhle způsobem funguje jak politická podpora, tak řekněme plánování v rámci magistrátu. To poslední je, co se týká PR, tak je dobrý, že nás lidé z města podporují, ti, kteří chtějí, a že je to jako hezký, jsme za to rádi. Ale je tam strašně slabé spojení s tím, že se vlastně podporují cyklistickou dopravu a chtějí pro ně něco reálně udělat. Je to takový, jako, že mám pocit, že kdyby z toho měli vzniknout nějaký potíže, tak z toho úplně jako šťastní nebudou. Nicméně teď jsme zrovna s panem primátorem poměrně dobře naladěni díky té křižovatce Kapitána Jeruše. Takže to je situace. Co bude za problém? Udělal jsem si na to malinkou analýzu, když roste počet cyklistů ve městě, tak přibývají všude, přibývají v provozu, ale bohužel daleko rychleji na těch chodnících. Ono to má svoji logiku, oni se bojí, kdo začíná ve městě, jak se bojí do toho provozu, to je úplně jasný. A řekněme, za několik měsíců nebo let řada z těch lidí do toho provozu spadne. Já když jsem začínal jezdit na kole, tak jsem se taky strašně bál a hledal jsem si prostě uličky, pěšinky, chodníček, podle ropitky, kde chodí pejskaři. Kdo to tam znáte, ten starý tu starou krásnou cestu podle ropitky. Vyhejbal jsem se těm komunikacím. Jezdil jsem tak dvě sezóny. Na konci druhé sezóny už jsem jezdil po Poděbradský, Českomoravský a tak různě, prostě kde to bylo nejkratší. Jakoby ty lidi k tomu časem dojdou, a je potřeba to nějakým způsobem usnadnit. Ale současně to bude fakt závažný problém, protože teď přibývá výrazně lidí, kteří po těch chodnících jezdí. A kteří nám po těch chodnících jezdí opravdu teda neslušně. Prostě tak, jak jsou zvyklí jet někde nějakou venkovskou nebo lesní cestu, tak pak podobně ten chodník. A já sám si v tuhle chvíli pořádně nevím rady, protože už vnímáme to, že třeba jednáme s městskými částmi, a oni nám odmítají jakoby se s námi o cyklistech bavit, protože říkají, že my když pro něco uděláme, oni tady když pro něco udělají, tak tam jim přibude těch cyklistů, bude jich tam ještě víc a bude to prostě ještě větší problém. Takže tohle budeme muset nějakým způsobem řešit tak, aby to jakoby bylo pokud možno co nejvíc bezbolestní pro všechny strany. Já si myslím, že tady je právě obrovský prostor pro nějakou propagaci ze strany města. To my nemůžeme suplovat, na to nemáme prostě prostředka, aby jsme dali obrovskou PR kampaň. Město má tadyhle tisíce billboardů propachtovaných černý jak. Tak
takže nějaká takováhle propagace, vlastně ty vysvětlovací kampaně, to teď bude strašlivě důležitý, tím spíš, že nějaký peníze na technická řešení budou často chybět a bude potřeba opravdu se zaměřit na propagování a i na to třeba se, já nevím, jakým způsobem třeba jakoby se sladit s policí tak, aby postihovala ty cyklisty, kteří jezdí nebezpečně a neřekněme ty, kteří prostě pomalučku si pojedou Vyšehradský tunel, protože stejně, když by z toho kola slezli, tak se spíš s někým jakoby střetnou, že jsou širší, než když tam tudy prostě nějak pozorně projedou. No to, jako já to v tuhle chvíli vnímám jako dost závažnou věc a uvidím, co s tím budeme dělat. No a poslední věc jsou ty problémy, které nejsou na území Prahy, tedy jakoby jenom, což je ta legislativa, o tom mluvil zase pan Sák, takže to asi je, prostě vidíme, že nějak dopředu se to bude posouvat, třeba když se podaří hodně udělat cyklousměrky, tak vlastně spousta lidí nebude muset jezdit po tom chodníku, protože už jako to bude povolení. A když budou věce na tempo 30, tak tam vlastně nějaký prospěch pro cyklisty je už jenom vedlejší efekt toho, jak to budou profitovat vlastně všichni v té čtvrti. Takže asi tak. Já vám děkuji a můžete se ptát. Takže teďka nezapomenu na ty dotazy. Ještě teda ty dotazy. Ano. Já jako obcovi to vždy. Rakušané dělali studii a že mají taky mnoho měst, kde mají velký kopce a podobně a zjistili, že kopcovitost není na závadu množství cyklistů, že naopak někde zjistili, kde byly roviny, prostě se nejezdilo tolik jako v kopcích, spíše to o té propagaci a být in a podobně, takže ta kopcovitost by neměla být až takový problém, kdy hlavní kopec je asi Petřín a jinak ostatní nejsou zase tak významný. Ale přichází teď fenomén elektrokol, který tu kopcovitost úplně může smazat. V podstatě přestává být do překážkou a je třeba už trošku uvažovat i při té plánování infrastruktury, jestli je tam nějaký specifikum pro elektrokola nebo není. Takže nějak takhle to mít taky už na mysli. Já moc děkuji aktivitám automatu a partnerství a oživení, které jsou doopravdy viditelné a v Praze už asi je teda pomohly za těch 10 let. No, ten, když tak, jestli byste měl tu studii v Rakousku, není nějaký odkaz, kdyby to tak hodně zajímalo? Robert dále na ministerstvu životního prostředí rakouský, on je takový hodně velký, takže se dá kontaktovat na webu všechno poskytnout. Jo, děkuji. Já bych tady spíš pro vrátku měl pro ostatní informace ohledně PR. Já jsem byl různý a právě pro magistrát jsem dělal různý projekty týkající se cyklistiky a nejenom cyklistiky. Současný stav je takový, že to úplně mrtvé. Například mám na starosti několik internetových stránek, například teda na nejznámější po Praze Podél potoku. Měla být aktualizována, nebyla. Loni byla udělána úplně nová internetová stránka o týkající se vycházek po Praze. Dneska tam nejsou vložené mapy, prostě tam to absolutně nefunguje, ty PR. Takže jenom tyhle ty problematice, že to není chyba ani tak jakoby naše nebo moje nebo automatu, a tam prostě tam to zamrzlo. To je smutný. Takže je to říkám postěžování. Ještě jsou nějaké dotazy? Já ne dotaz, ale že musím odejít, tak bych chtěl jednu takovou informaci, která je možná docela známá, ale i hned k tomu prvnímu. Město nebo útvar rozvoje města deklaruje, prezentuje, že je zase zastavilo nebo úplně zase, jak bych tak řekl, schodila ze stolu koncept územního plánu města a Prahy a začíná se zcela s novým přístupem
s kterým se mělo kdysi, ale prostě nebylo tomu tak. A začíná se skutečně, aspoň tak je to deklarováno, s celoměstskou koncepcí. A jenom ještě pro dneska náhodou jsem si četl, náhodou jsem si otevřel bulletin Komory architektů a tam jsem se dočetl, že novým místo ředitelem útvaru rozvoje města je architekt Kamil Kubiš, který tam vyzývá architekty a kterého znám z času, než jsem odešel z útvaru rozvoje, nesouhlas se spojením územního plánu, a který je velký cyklista, nebo byl, tenkrát mu bylo 30, dneska je mu 50. Byl na desítce dělal, nebo na čtyřce dělal, na desítce. Takže, takhle já poděkuju zatím za dotazy a máme tady posledního panelistu. Já, kromě toho, že jezdím do práce na kole, a nejen, když je ta soutěž teda, kde teda bohužel nemám šanci vyhrát, protože to mám jenom 3,5 km, takže pravidla mě nedovolí vyhrát, tak taky jezdíme vždycky na různé zájezdy právě s tou mládeží na kole, různě do ciziny. A když se snažím nějaké ty cesty naplánovat, tak narážím docela na velké potíže, protože nikde na internetu nenajdu pořádně prostě tak, že bych viděl ty, a jsou tam známé vyznačené cyklostezky jako Dunajská, Rýnská a tak dále. Ale v podstatě na internetu, že byste někde si našli tu cyklostezku, našli si kilometry a tak, to nenajdete. Můžete si koupit tamhle za 300 průvodce, kde jsou ty mapy docela dobrý, jako pěkný, ale takže byste si to předem naplánovali, to ne. A teďka plánuji zrovna cestu na letošek do Dánska. Dánové tam mají určitou mapu prostě i pro ty cyklisty, ale kupuju, tato mapa třeba ani nezvládá jako jednu z jejich základních 12 cyklotras, tedy dánských z Gezeru do Kodaně, tak kupuju, tam bude ta cyklostezka vede po prašném povrchu, tak vám to počítá někudy vás honí ku silnici a vůbec vám to neukáže po té cyklostezce. Takže v tomto smyslu si myslím, že u nás jsme na tom hodně líp a to už můžeme vzít teda i normální komerční server, teda mapy.cz, kde si ty cyklotrasy můžeme docela pěkně najít. A myslím si, že právě v současné době, jaksi vrcholem dokonalosti nebo teda, tak mně připadá, že je právě cyklistická mapa internetová Prahy. Takže jsem si dovolil jako posledního pozvat člověka, který tedy se mnou sdílí domácnost a silně se na ní podílel, teda mého syna Petra, aby nám o tom něco pověděl. Tak, dobrý den, já bych chtěl mluvit o cyklistické mapě, kterou jsem udělal s týmem Prahou na kole tady s Vrátilou a ještě dalšími lidmi zhruba na konci minulého léta. A myslím si, že tato mapa může být také vnímána jako prvek cyklistické infrastruktury v Praze, protože umožňuje člověku, který to tady nezná, nalézt trasu, která mu bude mnohem víc vyhovovat, než kdyby se prostě vydal do toho města jen tak. Tato mapa vychází z otevřené mapy OpenStreetMap, což je taková mapová Wikipedie. Je to mapa, kterou může upravovat každý a data pro naši cyklistickou mapu vychází právě z ní. To vykreslování této mapy bylo ale výrazně upraveno a to na základě mapy pro mountain bike a bylo inspirováno jednou německou mapou, kterou jsme právě používali při plánování našich letních cest. Tato mapa se snaží co nejjednodušeji a nejpřehledněji vyznačit to, jak to v tom městě vypadá.
a jde na to z trošku jiné stránky, než na to jdou ostatní mapy. Já jsem ještě zapomněl říct adresu této mapy. Je to mapa.prahounakole.cz, nebo se na ní dá doklikat z hlavní stránky Prahou na kole. A je tedy veřejně přístupná. Tak to zjednodušení této mapy spočívá v tom, že tato mapa nezachycuje cyklistické trasy tak, jak jsou vyznačené v terénu, což je stav, ve kterém většina ostatních map končí. Tato mapa se snaží zachytit jednak provoz a jednak povrch těch cest a také některé další detaily. Takže tady vidíme okolí toho místa, kde zrovna jsme teď, a v té mapě je vyznačeno pomocí barvy trasy. V té mapě jsou vyznačeny nějaké doporučené trasy a pak trasy, které jsou vyznačené i v terénu. Tak pomocí barvy těchto tras je vyznačena úroveň hustoty provozu na té dané komunikaci. To znamená, že tady v ulici Křížovnická, kde vede doporučená trasa A2, protože opravdová trasa A2 je tady přerušena, tak je tam ta trasa kreslená takovou světlou růžovou, což znamená, že je tam hustý provoz. Tady v ulici Platnéřská je provoz střední a to značí o něco tmavší růžová. Tady v této ulici je minimální provoz, nebo zde v podstatě nejezdí auta, je tam ta trasa značena tmavě fialovou. Podobný přístup je zvolen i u značení povrchu trasy. To znamená, že když je trasa plnou čarou, tak je to asfaltová silnice. Když je takhle přerušovaná, tak je tam nějaký horší povrch a když je tam úplně nejhorší povrch, tak je přerušovaná s nejvyšší frekvencí. Pokusím se takové místo najít. Jo, tak oni jsou tam dokonce takhle tečky. Tečky značí nejhorší úroveň povrchu. Tato mapa také zachycuje, jestli daná trasa je opravdu vyznačená v terénu nebo ne. Tady vidíme třeba trasu 310, která skutečně je vyznačená tady v okolí výstaviště a ten průjezd stromovkou je vyznačen. A bohužel teda, já teď si dovolím drobnou odbočku, bohužel stav vyznačení tras v Praze je dost žalostný. To znamená, že je tady nějaký plán, podle kterého by se měly trasy značit, ale bohužel, když se vyskytne nějaký problém, tak ta trasa v tom místě skončí a jako pokračuje třeba o 2 kilometry dál, anebo občas taky to značení už je značně staré a chybí. A právě naše mapa zachycuje i to, kde jsou trasy vyznačené v povrchu a kde jsou přerušené. To znamená, že když někde nějaký úsek chybí, jako třeba právě ta trasa A2, tady v oblasti Smetanova nábřeží, tak je podbarvená bíle a když je tam opravdu v tom terénu vyznačená, tak je podbarvená žlutě. Dovolím si tvrdit, že stav zmapování značených tras v Praze naše mapa zachycuje nejlíp ze všech map
co jsou k dispozici, možná na podobné úrovni, akorát mapa magistrátu, která, jak jsem slyšel, zrovna tento měsíc vyšla nová a jak jsem slyšel, tak její kvalita se snížila. Byly tam některé důležité informace, třeba to, které policie jsou jednosměrné. Takže stav zmapování značených tras si myslím, že je nejlepší a tyto značené trasy doplňuje ještě hustá síť doporučených tras, které na jiných mapách vůbec nejsou. A jako další prvek naší mapy jsou značky, které komentují určitá místa. Tady je možné rozkliknout vždycky tu danou ikonku a většinou se tam objeví fotka nebo aspoň komentář, co na daném místě cyklistu čeká. Jsou tam vyznačená nebezpečná místa, cyklovou směrky a další podobné věci. Naše mapa taky zachycuje prvky cyklistické infrastruktury, jako jsou cyklopruhy, tady je vidět červeně, nebo cyklovou směrky, tady touto ikonkou je to zdůrazněné, ale jinak je to značené fialovou protisměrnou šipkou. Tak, ja. Ještě jedna věc, která na naší mapě je, řekl bych, velice dobrá, jsou vrstevnice a stínování terénu, takže když se podíváme na nějaké hluboké údolí, tak je vidět, že na té mapě je velice dobře vidět profil toho terénu, což umožňuje cyklistovi najít nejlepší trasu i z tohoto hlediska, což je v Praze velice důležité. Já si myslím, že jsem řekl dost podrobností o naší mapě a že teď nechám prostor dotazům. Takže jestli jsou dotazy, já myslím, že hlavně je potřeba tu mapu používat teda. Používat a propagovat. A propagovat také, ten server to vydrží. Děkuji za perfektní výkon. Chtěl jsem se zeptat, v noci používám Strahovský tunel cestou dolů. Tak po půl noci. Zvláště, že napadne sníh, tam totiž není. Ale nevím, jestli se to vůbec může, nebo jestli s tím mapě je. Já myslím, že se to, teda určitě se to nesmí. Tady v té mapě je to vyznačeno červenou klikatou čárou. Je tam na začátku toho tunelu s obou stran vyznačená silnice pro motorová vozidla, pokud zrovna v rámci úprav ji tam nezapomněli dát. Šikovný je směrem dolů, ale opravdu jako legálně si dal projec asi dva dní před otevřením, ale od té doby to není. Od té doby tam původně byla značka zákaz vjezdu cyklistů, a teďka je tam právě to místo toho narození tím silnicí, tou silnicí pro motorová vozidla. Minulé předjížděli policista, jako jediné auto, který mě předjížděl, a nic nešekali. Dívali se na to, když mě nestrašili nic říkat. Já bych možná ještě dodal k té mapě, že ten obsah v podstatě vznikl díky příspěvkům lidí, kteří jezdí po městě, kteří prostě už několik dlouhých let posílali podměty, nápady na trasy, poslali nám aktualizace. To je strašně důležité, že jakoby vlastně ten počet lidí, který se na tom nějakým způsobem podílí na té mapě, je určitě přes 50, kteří k tomu nějak přispěli. A i nadále, prostě kdykoliv tam najde nějakou chybu nebo má nějakou trasu, tak my vítáme ten podnět a zkusíme ho do té mapy nějakým způsobem zapracovat, protože samozřejmě ta mapa má nějakou koncepci zase, aby jako nebyla značená, doporučená každá ulička. Nicméně ve spoustě míst, kde třeba to sice máme projeté, ale jenom jednou a nejsme odtamtud zdejší, tak nevíme jistě, jestli náhodou přece jenom není lepší místo té konkrétní ulice nějaká sousední z nějakého třeba úplně marginálního důvodu, že tam je méně příčný vpravu, nebo je tam lepší povrch, nebo že pak na nějaké křižovatce se tam líp překříží hlavní, nebo něco takového.
Jo, takže my v podstatě stále přijímáme podněty, nápady na vylepšení, doplnění třeba fotografie a snažíme se mezi možností to do té mapy postupně zapracovávat. Teď je tam v podstatě vyznačeno asi 2000 různých míst, včetně všech stanic metra, zastávek tramvají, kde se dá dát kolo do tramvaje a postupně to doplňujeme fotografiemi a strašně rádi bychom tam jako měli daleko víc těch upřesnění, hlavně pokud je o nějaké místa, které jsou problémové a třeba jsme to nepostřehli. Takže já se zeptám, jestli má ještě někdo jakýkoliv dotaz tady k panelistům. A jenom ještě Janáte. No já jsem měl takovou poznámku k celkovému tomu, že se mi zdá, že ty architektonické řešení je tak, jako, že se trošku moc drží při zemi, jako na můj vkus. Protože já jako jak jezdím na kole, tak prostě si myslím, že ta cyklistická doprava je velmi luxusní způsob dopravy po městě, velmi rychlý, pružný. Člověk, když má víc míst, kam se dostat, tak je to opravdu nejrychlejší. A navíc, když se jede do práce, tak se dají vybrat trasy, které jsou vyloženě rekreační. Jenomže bohužel ty cyklostezky často těmi pěknými místy jakoby nevedou, třeba skrz Petřínský sady se jakoby jezdit nesmí, což jako na jednu stranu to chápu, na druhou stranu je to velká škoda. Jo. A myslím si, že právě tenhle ten potenciál jako udělat z toho nějakou třeba i turistickou atrakci, nebo prostě opravdu povýšit to na ten luxusní způsob dopravy, že to je podle mě docela perspektivní už pro to, co říkala Hanka, že jako se na to přeorientovávají ty individualisti z těch Porsche nebo z nějakých těch aut, no a... Já možná jenom krátce, právě ono to opravdu souvisí s tím, jaké jsou vůbec možnosti rozvoje toho města, co v rámci toho města je možné, ale třeba ty změny Vesnické sady, tak tam vlastně legálně můžete, dokonce už je to druhým nebo třetím rokem pro značení, ten koridorový průjezd, čili ono spíš prostě v rámci možností a samozřejmě pokud prostě je politická snaha vůle, tak to se může vypadat fungovat opravdu úplně jinak, velmi rychle. Já bych si dovolila ještě trošku zahraniční zkušeností a zateoretizovat. Zase většina studií, jsou studie, které se zabývaly právě ochotou lidí jet nebo prodloužit si cestu jenom proto, aby právě mohli se pohybovat po takovéhle pěkné cyklostezce, takže třeba se ukázalo, že je to teda studie z Ameriky, na trase zhruba 20-minutové byli cyklisté ochotní projet jet dvojnásobný čas, 40 minut, jenom proto, aby dělali teda tu cestu po takovéhle trase, která prostě pro mě byla komfortnější, takže tam se ukazuje velká ochota těch lidí i na úkor času, případně třeba většího počtu zastávek nebo překážek na té cestě, jako jsou třeba křižovatky, aby mohli jet po takovéhle komfortní trase. Tady hraje, tohle je tak, ještě kousíte prosím, tohle je tak velmi zajímavý příklad toho, kde vlastně to není dotažené, protože takhle jsme jezdili do bývalého zaměstnání. A tady by byla vodorovná cesta kresce Petřínské sady vlastně až zase na Kozlec, ale bohužel... Aha, to je zajímavé, co to je? No tam se nesmí. Tam se nesmí, ale tam A32, jo. To je naše doporučená trasa. Aha, takže prostě tady je kousíček, to je široká asfaltová silnice, tam jsou uši, kde se může na tom kole, ale tady je široká asfaltová cesta, která brání cyklistům projezd po Hořelce, tady na Hřebenka, z nějakých důvodů, protože to je sad, park, nebo to má nějaký status, já přesně nevím. Jo? Ale takových míst si myslím, že ještě v té Praze je docela dost. Ale já bych tak nějak mířil k závěru, protože i čas nám tady končí. Ještě tadyhle technická poznámka. No jenom ještě jsem chtěl málo známý takový dobrý příklad na Helsinkách, kde se mi především líbí to, že v zimě, protože zima přece jenom je významná část roku tady, tak skoro půlka, tak oni to řeší tak, že když padá sníh, napadne sníh, tak první, koho uklízí, jsou cyklostezky a
pro pěší, protože tam spíš se něco občanovi může stát a pak teprve pro auta a podobně. Takže zimní provoz je taky provoz a dá se s ním taky přemýšlet a je to dobrý se na ně taky jako nachystat. V Praze můžeme být ale teď rádi aspoň za to, že některé zásadní průjezdy se dostaly do kategorie třetí nebo čtvrté údržby. To znamená, že se v zimě vůbec udrží, že se tam nenechá zledovat čum plesa. Takže aspoň některé ulice se jakoby udržují díky tomu, že jsou na těch páteřních trasách, ale je to prostě velice hustý výběr několika uliček, ono se opravdu v zimě tady spousta těch cyklostezek neudržuje vůbec, zvlášť těch klidových, tedy, že se předpokládá, že zimně jezdí jenom hardkoráři. Já bych ještě, jestli si dovolíte, připomněl, že často to nejkomfortnější a to nejlevnější řešení zhatí nějaký aktivní blbec, ať už mezi úředníky nebo mezi politiky. Čili všichni tuší, že třeba nějaké řešení je ideální, ale objeví se nějaký šéf odboru dopravy nebo policista, který se k té věci musí vyjádřit a ten prostě řekne ne a přesně nejede vlak. Takže pak například vzniknou takové ulety jako přechod přes cyklopruh v Praze 8 a podobně, kdy metr a půl široký pruh a přes něj vedou dvě čáry, což je přechod pro chodce, aby věděli, kdy mají přejít. Takže já bych tady na závěr, my jsme tady tu besedu o cyklistice měli, já si to myslím, že to je 6 let. A myslím si, že dneska už se tady bavíme opravdu o něčem docela jiném. Tam jsme se bavili o takových obecných potížích a ten počet těch cyklistů v Praze nám za tu dobu opravdu narostl vlastně dvojnásobně nebo ještě více. A jak jste viděli, tak úspěšně roste cyklojízdy. Také prostě počet lidí na cyklojízdách roste a roste. Takže myslím si, že potíže jsou, ale že právě existuje ještě stále mnoho ekonomicky velmi příznivých řešení, které mohou vylepšit ty podmínky. A řekněme, i ty příznivci, co nejezdí na kolech, ale chtějí mít trošku volnic a méně smradu v ulicích a podobně, tak se přimlouvám za to, aby se snažili tlačit a vyžadovat to po svých politicích, zastupitelích a tak dále. Takže já vám děkuju, přeji vám pěkný večer a nashledanou za měsíc 2. května ve středu. Ježiš, počkej, já to musím vypnout.